Přátelé a kamarádi, já vás zdravím a vítám vás, tentokrát v Diablo 3. Vidíte správně, ano, rozhodl jsem se pro vás natočit i série z Diablo 3, protože směrem k Diablo 4 nám už zbývá samozřejmě jenom to Diablo 3. Diablo 1 jste viděli teďka nedávno a Diablo 2 se stalo v podstatě takovou běžnou rutinní záležitostí na mém kanále, takže se dalo celkem očekávat i časem právě směrem k tomu vydání Diabla 4, že se dočkáte i Diabla 3 a dnes teda nastal ten čas, kdy jsem se rozhodl natočit průchod Diabla 3. Přiznám se, že Diablo 3 jsem nezapnul notnou dávku měsíců a let, takže vůbec netuším, co nás vlastně čeká. Mám tady spoustu samozřejmě postav, které už jsou nalevlované a všechno, ale o tom si povíme další věci. Já teďka na začátku, protože věřím, že jsou mezi váma někteří, kteří Diablo 3 v podstatě vůbec nehráli, tak aby jsme měli ucelený i ten lore toho Diabla jako takovýho, tak je asi takovou pro povinností mojí pustit vám i všechny ty cinematicsy, tak aby jsme si to mohli plnohodnotně užít i po těch letech. Takže já teďka na chviličku zmizím a podíváme se nejdřív na úvodní video, kdy to máme asi takhle. Sign shall appear in the heavens. Justice shall fall upon the world of men. The armies of light and shadow will clash across the fields of eternity. We should be getting you home. But there's still work to be done. If these translations are correct, the powers of hell could already be on the move. The world must be told of the coming darkness. You do believe me, don't you, Leah? It has begun. Leave it, Uncle. It's not important. No, musím říct, že start docela zajímavý. Po těch letech mi jezdil trošičku mráz po zádech a myslím si, že tohle byl skvělý úvod i na tu dobu rok 2012, jestli se nepletu, datum vydání, tak to bylo opravdu parádní záležitost, protože jsme vlastně poprvé viděli vizuální zpracování toho Eternal konfliktu, o kterém v podstatě vždycky byla jenom řeč. A samozřejmě největší takovou devízou bylo to, že se vrátil Kain na scénu a Alia, která mu pomáhala a při tom teda úvodu došlo ke zřícení komety a od toho se, řekněme, odpíchneme. Takže já dám Switch Hero, mám, jak jsem říkal, tady už pár jako přednastavených z dřívějška, ale já dám novou hru samozřejmě, protože chci, aby ten zážitek byl plnohodnotný i z Diabla 3, takže jsem se rozhodl, že
udělám úplně nový video a nebudu hrát ani sezónní, ani hardcore charakter. Hardcore je asi jasný, to víme, co znamená sezónní charakter. V tomhletom případě je trošičku odlišnej od Diabla 2, na co jste možná zvyklí z Resurrected, protože tady řekněme ten fokus na to, aby se přidalo víc obsahu toho sezónního, tak je mnohem větší než v rámci Diabla 2, kdy až teď vlastně v rámci Diabla 2 Resurrected dochází teda k přidávání nějakého nového herního obsahu, ale je to pořád především o tom ledru a o tom šplhání tím žebříčkem. Není to úplně tak zásadní, jako je právě třeba v tom Diablu 3, kdy se dějou hodně velké změny a každá ta sezóna sebou v podstatě nese řekněme nějakou jednu hlavní změnu nebo nějakou menší část hlavních změn, která podpoří určitý druh setů u těch jednotlivých postav, takže vás to trošičku nutí postavit ty jednotlivý buildy. Ale to je dost kecání okolo. Jako láká mě Wizard po letech, no Crusadera určitě ne, ten mě jako bavil ve výsledku asi nejmíň. Byl, co se týče čísel, tak si myslím, že jednu dobu platil mezi ty nejsilnější úplně. Ale úplně mi to nesedlo. Prostě chybí tady ten paladin klasický. Demon Hunter byl určitě dobrý, Monk mi vůbec nesed, ten se mi zkrátka vůbec nelíbí. A co tady máme dál? Nekrouš, bez Nekrouše to prostě nemohlo být, ale Nekromancera jsme se dočkali vlastně až jako poměrně pozdě. Witch Doctor taky, taková postava, kterou málo kdo si asi oblíbil, a jinak taková ta klasika Wizard a Barbarian, no, takže jako řekněme, že ta trojice Barbar, Demon Hunter a Wizard jsou takový, a Necromancer, tak jsou takový čtyři, řekněme, základní jako staple charaktery, který opravdu jsou signifikantní pro Diablo obecně. Ale já se to dám skutečně asi za toho Barbara a dáme tam třeba, to už je v celku jedno, můžeme klidně Barb, to je fuk. Dáme Create Hero a začínáme od píky takzvaně. Tady si můžeme v nastavení hry samozřejmě můžete kdykoliv změnit to nastavení, což je fajn, že když to potom hrajete po několikátý, tak už můžete vypnout rovnou i tu kampaň a můžete hrát rovnou Adventure, takže vás to nikde nezdržuje. A můžete změnit i obtížnost, to jste v Diablu 1 za začátku taky neměli, v Diablu 2 taky ne, a v Diablu 3 to teda bylo poprvé změněný, ale to taky prošlo určitým vývojem, kdy dneska už tady vidíte, že těch nastavení, těch úrovní, řekněme, obtížnosti, tak je tady skutečně obrovské množství a dneska už se dostáváme na nějaký Torment 16, což je úplně extrémní množství, protože ze začátku tady, jestli se nepletu, tak byly 4 takhle, nebo 5 možná, 4 nebo 5, myslím si, že 5, takhle, že to bylo Normal Hard, Expert Master a Torment, až pak se začaly přidávat ty další Tormenty. Tím, jak přicházet tam načí obsah. No, nicméně my začneme teda na normál, projdu to na normál a pak se časem uvidí. A to je asi ten začátek, takže pojďme se pustit do toho. Já vám k tomu hnedka pak něco řeknu. Doufejme, že bude všechno po technické stránce fungovat, protože všechno je to trošičku jiný samozřejmě po letech. A druhák jsem trošičku změnil při nastavení počítače. Tak já zase zmizím. Our home is in ruins. Yet I stand firm. 6 days ago. The falling star struck the town of Tristram. The dead rose in its wake. What evil is this? Could it be what I have sought these long years? A foe worthy of my blade? Tak, takže uvítání. Uvítání do příběhu, každá z těch postav má svý příběhový pozadí a zrovna Barbar ho má taky hodně tragický, protože vlastně Barbar začíná, no respektive takhle, celý ten příběh začíná nedávno po událostech Diabla 2, kdy došlo ke zničení Worldstoneu,
A právě ten Mount Arad z Diablo 2, který samozřejmě známe a pamatuje se mi si z 5. aktu, tak ten byl zničený kvůli tomu Worldstonu a tím, že Tyrael zničil Worldstone, tak vlastně rozprášil i celý ty barbarský kmeny kolem Mount Areatu. A tenhle ten barbar je právě jeden z členů těch kmenů, který byly rozprášený. Nicméně svým kmenem byl poslaný do světa, aby hledal smysl v podstatě života a jako barbar samozřejmě prahne po nepříteli, který ho zabije v boji. No ale události nabraly zvláštní spád tím, že opravdu z nebe spadla kometa do Tristramské katedrály. Takže ten barbar se vlastně vydal tímhletím směrem zjistit, o co se jedná. A uvidíme, jak to bude všechno probíhat a co všechno zjistíme. Tady okamžitě vidíte vlastně tu změnu v tom vizuálu oproti Diablu 1 a 2, že opravdu je všechno dost barevnější, dost výraznější a nese se to v takovým tom trošičku už MMO stylem, kdy v roce 2012 to vůbec nebylo zvykem, takže to byla velká změna. Ale dneska už nám to připadne celkem normální a vidíte samozřejmě už z tohohle toho prvního pohledu, že to Diablo 4 nastávající v červnu, tak není zas až tak moc daleko v tom vizuálu oproti tomuhle tomu. Co vidíte ještě jako jednu velkou změnu proti běžnému průchodu, kdy se začínali Diablo 3 normálně, tak je Paragon, kde já tím, že už mám nahráno, tak mám právě ty Paragon levely, který můžu investovat, protože Paragon level je sdílený se všema postavama, takže teďka reálně mám 254 bodů k dispozici tady v těch jednotlivých oblastech, což na jednu stranu jako je OK, na druhou stranu není OK, protože sice vám to urychluje ten průchod, ale třeba pro tenhle ten účel, že si to chcete jakoby odehrát se vším všudy od začátku, tak to vlastně úplně tak dobře nefunguje, protože v tuhle chvíli vlastně jakoby já mám vlastně vyšší level, než bych teoreticky měl mít, že jo. Už si nepamatuju vůbec, jak se člověk dostává jako k Paragonu, se přiznám. Tak skilly dost omezený, k tomu se dostaneme později. A jako Paragon, jo, péčko. No, je to pořádný péčko, takže je to v pohodě. A já tam asi dám do něčeho, co tak nějak nebude moc ovlivňovat ten průchod samotný, takže asi investuju do movement speedu. Teď máme rychlost chození, to bude docela takový jakože OK a zbytek dám třeba do maximum Fury asi. Ať to nemá zas tak zásadní vliv na to, jak ta hra bude probíhat. Offense, co bychom tam dali? Takhle. Cooldown reduction, critical hit chance, třeba whatever. Defenzy dáme. Zkusíme vymaxovat tohle. A tady teda dáme asi resource cost reduction, life per hit. Takhle. Že se budu věnovat i jiným věcem, budu toho hodně povídat, tak aby v tom nebyl tak úplnej bordel, jak říkám, snažil jsem se dát hlavně ty bodíky do nějaký utility, tak aby to nebylo úplně tak znatelný, že mám opravdu tak vysoký level k dispozici. Tak, Ramforde, pěkně nás tu přivítej, my mu pomůžeme. Myslím si, že dokonce ta hra už je trošičku změna v tom začátku i vzhledem k tomu, že už jste to někdy hráli, takže se vám tady otevírají ty skilly trošičku už jiným způsobem, než vlastně bylo původně. Jestli si to pamatuju správně. Ale samozřejmě se vám ty skilly takhle postupně otevíraly s tím, jak jste měli vyšší level. Takže to bylo trošičku... To bylo taková jako dost výrazná změna oproti Diablu 1 a 2, protože jste vlastně neměli na výběr. Neměli jste možnost volby a říkali si prostě, jakou cestou, jaký build si postavím, protože prostě ty jednotlivý skilly se vám otevíraly společně s levelama, takže nic moc, no. Aspoň co se týče toho progresu, je to hodně lineární.
uvidíte sami. No jo, tak. Not enough fury. This is killing business. Welcome to the slaughter cafe. Tak určitě. Tak, takže nemrtví kolem Tristramu, i když tohle to už je vlastně New Tristram. V tom úvodním videu jste měli možnost vidět vlastně v tom filmečku, že ta kometa zasáhla Tristramskou katedrálu, ale pravdou je, že to byla nová Tristramská katedrála, nebyla to ta stará katedrála Tristramská z Diabla 1, takže abyste se nedivili. Jinak můžete sbírat spoustu věcí, jak vidíte na mapě jsou různý interaktivní předměty, který vám třeba takhle vypadne knížka a tak dál. A zase je z toho cítit hodně to MMO, kdy sbíráte vlastně předměty a dává vám to zkušenosti, což nedává moc smysl. Já doufám, že mám tady v bedně nějaký věci, ok, tak mám bednu plnou předmětů, což není úplně ideální pro ten průchod, takže se budu snažit využívat jenom tu základní bednu. Mám tady dokonce už i další záložky, to se, myslím si, že do jistý míry změnilo, nejsem si přesně teďka jistý, přesně jak, ale vidíte, že těch předmětů skutečně byl člověk schopný najít hodně. Vidíte, že tady je hodně unikátních předmětů, je tady spousta setových předmětů. Nic z toho teďka využívat nemůžu samozřejmě, protože na to nemám level, ale vidíte, že těch itemů je opravdu jako obrovská halda. A tady další jako charmy, teda gemy, které můžete používat do předmětů, a ty zahejbaly dost zásadním způsobem. Taky s tou hrou, ale já to nebudu používat, nechám si tady ty poslední dvě záložky a uvidíme. Budu využívat tohle, budu se snažit opravdu ten průchod projít tak, jako bych začínal úplně od začátku. Jediný rozdíl je samozřejmě v tom, že mám obrovské množství goldů, mám tady určitě spoustu materiálů na kraftění, protože součástí té hry bylo i kraftění a je kraftění, takže to je taky velká změna oproti Diablo 2 a musím říct, že v těchto těch věcech opravdu jako Diablo 3 hodně změnilo ten styl, nejenom co se týče toho vizuálu a toho vizuálu, který samozřejmě spousta hráčů jako kritizovala, protože to bylo dost takový řekněme takový dost kartoony barevný, ale hlavně ten odklon od toho temného, pomalejšího RPGčka. Sami vidíte, že to už teď je to rychlejší, takže uvidíme, no, jako pořád platí to, že Diablo 3 není jako rozhodně nějak špatnou hrou, ale je tam prostě vidět ten odklon od Diabla 1 a 2, takže doufám, že vám to nebude nějak zásadně vadit a doufám, že si to společně užijeme, protože já po těch letech jsem docela dost značnou část vlastně už zapomněl, jak se to hraje, co se tam používá, takže se přiznám, že kdybyste mi teďka ukázali všechny ty unikátní věci, co mám v bedně, tak bych stejně nevěděl, co s nima mám udělat. Takže uvidíme, no. Jako, co se týče vizuální stránky a vizuálního zpracování, když pomineme samozřejmě nějaký to společný téma toho, jak to vypadá a jaký je ten barevný tón a podobně, tak si myslím, že na to, že je dneska hra nějakých 10-11 let stará, tak si myslím, že vypadá poměrně dobře. Ale samozřejmě je to na míle daleko od, co se týče toho stylu hlavně, tak je to na míle daleko od toho, co jsme asi očekávali. Takže samozřejmě chápu ty z vás, který by řekli, že prostě to není Diablo hra. Jako podle mýho je, jenom prostě některé věci by se, no, ne měly změnit, ale prostě se nepovedly, řekněme úplně tak, jak bychom si všichni přáli. A samozřejmě jedna z největších takových kritik šla směrem k volbě skillů, protože jednak teda některé ty skilly úplně nejdou vstříc tomu archetypu té postavy, je jedna věc.
A druhá věc je právě to, co jsem říkal na začátku, a to je to, že vy vlastně nemáte možnost volby. Tak tady už vidíte ty omílaný health orby, koule života, který sbíráte, takže vlastně ve výsledku nemusíte pít lahvičky, a to je něco, co už známe teďka aktuálně z Diabla 4. V betě už se to ukázalo jako aktuální a potvrzený, takže vlastně vy v Diablu 3 a stejně tak v Diablu 4 nemáte vlastně běžnou sadu lahviček, tak jak bylo klasický Diablu 2, že nemáte opasek s lahvičkama, ale máte tu jednu lahvičku, kvéčkem ji používáte. Má 30 sekund cooldown, což se může samozřejmě ještě nějakým způsobem změnit, a kvalita té lahvičky se taky může nějakým způsobem měnit. Nicméně ten základ je stejný, akorát s tím rozdílem ještě v Diablu 3, a to není úplně něco, co by se mi až tak líbilo, myslím si i teď, když to takhle vidím. Tak je to, že vy vlastně sbíráte ty health orby, to znamená, že vy vlastně v průběhu těch bojů takhle normálně z dálky sbíráte životy, tím pádem se nemusíte o ty životy až tolik bát. Tak, ground stomp, co pak dělá? Jsme že za stun, ok, to máme stun a tady máme cleave single multiple, tak vezmeme cleave. Jo, vidíte, že je na tom začátku, to jde hodně, teď jsem chtěl říct, že to jde ve šlépěch Diabla 4, což je samozřejmě blbost, že jo, ale spíš obráceně, že Diablo 4 vlastně jde ve šlépěch Diabla 3 v tomhletom, takže na začátku, úplném začátku řekněme, nemáte zas až tak velkou volbu, jaký skilly budete používat, máte cooldowny a tak dál, takže ten základ, mechanický základ toho, jak Diablo funguje, Diablo 3 a 4, vidíte, že je téměř stejný, a vidíte i ten, vidíte vlastně teďka i ten inventář, že je do značné míry stejný, jako bylo, nebo teďka, jak je aktuálně v Diablo 4, takže to si myslím, že jako nenahrává právě moc tomu, že by hráči obecně měli Diablo 4 v lásce, protože aspoň prozatím to vypadá, že jde hodně ve šlépějích toho Diablo 3, což prostě ta komunita nevidí jako správný rozhodnutí. Já to úplně nekritizuju, jde to ve spoustě věcech to jde svojí vlastní cestou, která třeba nenutně musí být špatná jenom tím, že je podobná Diablo 3, takže já si myslím, že pokud to vývojáři Blizzardi vezmou za správný konec, tak Diablo 4 může být i těma mechanikama vlastně nakonec povedená hra, i přesto, že to je stejný nebo dost podobný Diablo 3, ve který ty mechaniky ale nebyly úplně oblíbený. Takže myslím si, že to není úplně špatně, jenom je otázka, jak s tím zkrátka ti vývojáři naloží a jak s tím budou pracovat potom dál do budoucna. Takže ano, je z toho cítit trošičku to MMO, ten MMO styl, ale je právě trošičku škoda, že vlastně na to MMO trošičku víc jako netlačili, třeba řekněme v tom roce 2012 až 15. Nemyslím si, že to bylo asi možný. Myslím, že v té době možná asi ani nebylo možný, protože ti hráči by to zkrátka nepřijali, takže řekněme, že Diablo 3 nakonec bylo takovým možná trochu kompromisem. Ale je to tak, jak to prostě je. A celkový takový můj závěr z toho je, že i dneska si nemyslím, že by bylo Diablo 3 vysloveně špatnou hrou. Co nicméně je trošičku nedodělaný a zůstane nedodělaný, tak je styl vyprávění toho příběhu, který, jak říkám, je hodně přímočarý, je hodně cheesy. A není až tak jakoby zajímavý, spoustu těch věcí člověk takhle překlikává a vlastně vás to jako ve výsledku ani moc nezajímá, co se tady děje. A důležitý jsou samozřejmě ty začátky a konce těch aktů, ale v průběhu těch aktů najdete málo kdy něco, co by vás vysloveně hodně trklo do očí. Adria was my mother, but I don't know much about her. She died when I was very young.
I was raised by Uncle Deckard. Tak, teď jste se... I'm told he was a great warrior who was lost when Tristram fell to the demons. Tak, tady jste se dozvěděli docela důležitou informaci, že Liach je dcera Adrii, kterou samozřejmě všichni známe. Známe ji především z Diabla 1, takže... takže to je důležitý a tady máte vlastně tu Adriinu chatrč z Diabla 1, kde můžeme najít nějaký další informace. Vidíte, že tady má ty svý lahvičky, takže to je ten příběh za tou Adriou, respektive za tou Liach, která tady s náma teďka takhle je, a další příběh kolem ní se samozřejmě dozvíme v průběhu. Tak vidíte, že jsem postupně získal i nový úrovně, mám pátou úroveň. I want to know more about her, but that can wait. We need to save Uncle Deckard first. I will go. Stay here. Thank you. Tak, Liach nás poslala zachránit teda Kaina, který někde je pod katedrálou. Sold him as best I could. Regardless, wherever he's headed, hell will surely follow in his way. Spoustu informací se z těch žurnálů dá dozvědět. Nemyslím si, že tady máme úplně prostor 30 hodin prozkoumávat každý kout a každou knížku a poslouchat každý rozhovor. To se omlouvám, že asi budu jako přeskakovat v tomto ohledu, ale důležitý zkrátka je to, že Liach je dcera Adrii, a když jsem se zeptal, nebo ta naše postava, když se jí zeptala na jejího otce, tak jí bylo řečeno, že její otec zemřel v hrdiném boji proti démonům, když byl zasažený Tristram. Takže to je všechno, co k tomu víme. A tady samozřejmě vidíte ten princip managementu, takzvaného resource managementu, který převzalo Diablo 4 od Diabla 3, protože vlastně máme takzvaný gainer a takzvaný spendry, to znamená na levém myšítku máme gainer. Jsou skilly, které nám generují nějaký resource, v tomhle případě Fury. A pak máme nějaké další schopnosti, které tu Fury utrácí, takzvaný spendry. Takže nic novýho, když znáte MMOčka. A hlavně teď už nic novýho, když teda jste hráli a viděli betu Diabla 4. Nicméně v té době, jak říkám, nebylo tohleto úplně dobře komunitou přijato, protože z toho není cítit zásah hráče. Drtivá většina těch věcí tady působí hodně nuceně a vnuceně hlavně, protože vy jakožto hráč jste neměli v Diablo 3, a jak vidíte, nemám možnost v Diablo 3 vlastně volit téměř nic, aspoň tady teďka na začátku, kdy, jak vidíte, jak už jsem říkal, získal jsem nějaký úrovně, ale nevidíte tady žádný přidělování bodíků do síly, do obratnosti, do vitality, do magie, zkrátka nic. Vidíte tady nějaký základní 4 schopnosti, jako je síla, dexterita, inteligence a vitalita. Toť vše, jenomže problém je v tom, že jako postava a jako hráč já nemám možnost přerozdělovat žádný bodíky při přestupu na další úroveň. Takže ta úroveň, kromě teda toho, že mi zpřístupní další schopnosti, tak nemá až tak velký vliv na to, co se děje dál. Takhle na začátku v tom prvním průchodu to má vliv skutečně jenom na to, že se vám otevřou nový skilly, a to je víceméně všechno. A postupně vám to navyšuje ty základní čtyři atributy, ale nic dalšího se k tomu, jako se to, jako k ničemu dalšímu se to nevyužívá. Což si myslím, že je velká škoda, protože hráči tímhletím způsobem byli hodně ošizený právě o nějaký progres té postavy, a ten samotný progres potom spočívá hlavně v té itemizaci a paragonu. Paragon, jak jste viděli, tak je ve výsledku taky dost plochá záležitost, protože tady moc možností na výběr taky není. A můžete to kdykoliv zresetovat, takže můžete ty body přidělit kdykoliv potřebujete.
nic vás to nestojí. A vlastně potom jako z toho je vidět, že zbytek toho je vlastně jenom o těch předmětech. Tak tady vidíte teda tu díru po kometě, která spadla. A na nás tady bude zjistit, co se stalo. Tady vidíte docela zajímavý takový příspěvek Diabla 3 do tohohle toho žánru, do tohohle toho světa. A to je interakce s okolím, kdy já jsem tady mohl vlastně spustit ten lustr. A spousta dalších věcí tady funguje podobným způsobem, kdy si můžete v těch situacích trošičku pomoct tím, že takhle něco aktivujete, což je samozřejmě příjemná změna, příjemná novinka. A máme tady goblina. Tak, takzvaný treasure goblin. Asi nemám moc šanci ho chytit, jako pokusím se, ale asi šanci úplně nemám, myslím si, že zmizí. Protože nemám dostatek damage. To byl příspěvek, myslím si, až po nějaký době. Je, to je škoda, on mi zrhne. Že v původním Diablu 3 ve vanilce tuším, že treasure goblin nebyl. Objevil se tam až později. A pokud ho nestihnete zabít v nějaký době, pokud mu nedokážete překazit to vykouzlení toho jeho portálu, tak vám tím portálem nakonec zdrhne. Mně se to možná teda nakonec podaří. Tak a když zabijete teda treasure goblina, tak z něj vypadne spousta strojů surovin. Potom v pozdějších fázích bylo velmi příjemné. Tak jinak co se týče monster, tak to funguje dost podobně jako v ostatních hrách a samozřejmě stejně jako v Diablu 1, 2. Jsou tady klasický normální monstra, bílí, pak tady jsou magický monstra, jako řekněme šampioni a pak jsou tady minibosové a unikáti, takže v tomhletom asi bych řekl, že Diablo nejde jinou cestou. Takže v pohodě. No, tady vidíte vlastně ten problém s tou itemizací a s tím inventářem, která se vlastně rozohnila, ta diskuze zase znova teďka s tím příchodem Diabla 4, protože ta itemizace aspoň teda na začátku té hry samozřejmě, pak už v průběhu ne, ale na začátku hry se hodně omezuje na ten systém toho, že vy skutečně vlastně jenom koukáte na to zelený číslíčko, co vám kde ty předměty zlepší. Takže to není, to si myslím, že není úplně jako vhodné řešení, protože vás to jako hráče potom nemotivuje k tomu dívat se na ty itemy nějak víc blíž, tím, že těch itemů nacházíte opravdu v obrovském množství, tak je to pro vás vlastně dost nepodstatný a drtivá většina z toho je odpad, takže není to úplně něco, co by se mi líbilo, protože to potom využíváte. Ne úplně způsobem, který byste asi chtěli. A jak jsem říkal, jde to hodně směrem toho MMO, kdy je potom ale celkem logický, že to zrovna touhletou cestou jde, protože vy toho odpadu musíte schválně nacházet hodně, abyste ten odpad mohli rozebrat a mohli z něj mít ty suroviny na ten crafting. Takže buď byste crafting museli, nebo ty předměty na ten crafting museli získávat někde jinde, jiným způsobem. A nebo přesně to, co dělá ta hra, že prostě nacházíte jako spoustu předmětů jako odpadních, který potom u kováře nějakým způsobem rozeberete a máte z toho ty suroviny a ten crafting. Takže vývojáři prostě zkrátka zvolili tuto cestu, nemyslím si, že je špatná ani dobrá, prostě to je cesta, ale každý si udělá na to názor sám. The Skeleton King. The power of the fallen star awakened me, and soon all will suffer.
Bring me his bones. Takže by přece jenom stará katedrála. Leoric Passage, samozřejmě vidíte, že tohle to se týká Leorika, kterého jsme přednedávnem měli možnost potkat na mém kanále v rámci průchodu Diabla 1. A Kain, jak vidíte, tak nepřekvapivě přežil pád komety. A Leoric chtěl jeho duši a povolal na něj svoje kostlivce. Nicméně, ti se asi nemůžou úplně kvalitativně rovnat naší síle. A mě překvapuje, že to je asi ta stará katedrála. Já měl za to, že to je nová katedrála, ale to jsem se asi spletl, takže se omlouvám. Říkám, už si některé věci fakt nepamatuju, takže takže se omlouvám. Takže šlo teďka hlavně o záchranu Kaina. Tak ten nás dostane ven. Máme tady svůj první waypoint. A jdeme do města. I have honored my pledge to Lia and rescued Kain. All that stands between me and the mystery of the fallen star is the Skeleton King, whose return has again darkened Tristram. Tak, malej narrativ, krátkej narrativ kolem Skeleton Kinga. Thanks to you. Time is running short. Not much, I'm afraid. Please, Uncle. Not more of your story. The Skeleton King was once our beloved lord, Leoric. He was driven mad by Diablo's evil. He lost both of his sons and his very soul before he was finally defeated. Now it seems he's risen to plague this land once again. A sad tale. The key to defeating him lies in his old crown. Tak, malej drobný příběh, opět návrat v úzovkách, návrat ke kořenům, kdy Leoric je tím klíčem ke kometě, která padla, takže se musíme dostat přes Leorica. To znamená toho Leorica nejdřív najít a k tomu potřebujeme jeho korunu. Ale k tomu, aby jsme přišli kde na to, kde je, tak potřebujeme samozřejmě nějaký další vedlejší příběh. Tak, kovář neví, ale ví to jeho žena. Takže ho následujeme, ale má potíže svou ženou, která ho určitě mlátí. Tak ne, ukázalo se, že jeho žena asi má trošičku jiný potíže. S tím mu samozřejmě jako barbar velmi rádi pomůžeme. Tak jeho ženuška tady tak plačky stojí. Tak neudělalo se jí úplně dobře. No a vidíte, že z Miry je zombík. Byl. Má to za sebou. Rychlovka. It's buried with his chancellor, my grandfather. You'll find his tomb in a cemetery in the Weeping Hollow. Tak. If you see my fool apprentice out there, tell him to get back to town. Hedrick nás poslal na hřbitov, protože to, jak se dostat ke kováři, je někde ukryto uvnitř. Samozřejmě nacházíme i další vedlejší příběhy, jako teďka řekl, že pokud tady najdeme jeho učně, tak mu máme říct, aby se vrátil a tak dál. Nějaký drobný příběhový kliše kolem té hlavní linky tady samozřejmě jsou. Se asi dalo čekat. Jinak samozřejmě vidíte, i co se týče té obtížnosti a toho, jak ty boje zvládám, tak aspoň teda teďka po těch letech, když máme za sebou vyzkoušenou betu Diabla 4,
tak vidíte, že vlastně i to se nese, v tom stejném duchu, jako je právě Diablo 3, že vlastně na tom začátku v podstatě vůbec nemáte jakýkoliv potíže, s tím, na co tady narazíte. A je to hlavně jenom o tom vyzkoušet si všechny ty skilly, které vám ta hra postupně odemkne díky těm úrovním. Abyste si našli, řekněme, tu svoji oblíbenou schopnost a pak se teprve případně rozhodli pro něco jiného. Tak v Beši už se nám otevírají teda runy, které alterujou trošičku ty skilly, což je zase takový systém vynucený, takže to není úplně OK. Myslím si, že ta volba je sice fajn, ale na druhou stranu vy máte nějaký základní skilly a najednou z ničeho nic, bez toho, aniž byste třeba ty runy nacházeli někde ve světě, tak se vám zkrátka otevře nějaký runy a těma teda měníte ty skilly. Což si zkrátka myslím, že není úplně dobrá volba, takže je to tak, jak to je. Tak tady vidíte teda další a dáme tam Rolling Thunder. Máte na výběr i další, ale já si vezmu tedy tuto kombinaci. A jdeme dál. Jde se na hřbit. A není to tak dlouho, co jsme Leorika viděli a uvidíme ho zas. Tak já budu odklikávat tyhle ty věci kolem toho loru a kolem těchto těch nějakých příběhových klišé, takže za to se možná trošičku omlouvám, ale myslím si, že není úplně třeba to vidět. Tady vidíte taky jedno z takových poznávacích znamení Diabla 3 a to byly multiplikátory různý, že Diablo 3 si hodně hraje s číslama a navyšováním čísel díky násobkům multiplikátorům. A to je vlastně otázka toho, co tady vidíte teďka dole uprostřed té obrazovky. 26 kill, 27 kill. To je počet zabití v nějakém omezeném časovém okně. Že vy když zvládnete zabít víc než, teď mi si to začíná na 10, což je na 10 monstrech, tak vy když potom zabijete v krátkém časovém úseku víc monster najednou, tak tím uděláte ten řetězec těch zabití a díky tomu získáte z těch monster, který jste zabili, tak dodatečně získáte ještě velké množství zkušeností. Takže ta hra zase toho hráče motivuje k tomu, aby zabíjel monstra po ohromných množstvích, což samozřejmě není špatně, jenom to musí trošičku dávat smysl, protože zase, jak jsem říkal, tady v tomhletom systému vidíte opravdu to zaměření se na ten MMO styl hraní, kdy začínáte prostě vraždit nepřátelé po desítkách a stovkách. A hodně se to odklání od toho pocitu, který jste měli v Diablo 1 a 2. V Diablo 1 určitě, tam vidíte ohromný skok v tom vlastně, jak ty jednotlivý souboje s těma nepřátelem mají nějaký dopad a váhu. Hlavně co se týče managementu životů, protože já jsem vůbec nemusel použít lahvičku, hodně dlouho nebudu muset použít lahvičku žádnou. Nemáte z toho vůbec pocit ohrožení, takže se o tu vlastní postavu vůbec nebojíte. A opravdu ten první průchod na normál především, tak působí skutečně jenom jako nějaký tutoriál, příběhová záležitost, která vás má jako nalákat potom k tomu dalšímu hraní. Že problém je trošičku v tom, že by třeba i ten samotný příběh musel být tak dobře napsaný a tak dobře odvyprávěný, abyste to schválně takhle jako tím příběhovým módem v úvozovkách, když to tak mám říct, tak abyste to tak jako odehráli, protože vlastně když vás to nemotivuje k tomu, abyste ten příběh v úvozovkách nějak konzumovali, tak
tak je to potom taková trochu překážka. Takže je vlastně otázka, s jakým účelem, s jakým cílem původně vývojáři Diablo 3 vytvářel. Jestli skutečně jako příběhovou single hru, anebo jestli jako multiplayer. Tak já si sem dám teda líp, protože líp mi připadá lepší. Hlavně kvůli tomu pohybu, je to hodně o pohybu. To ještě samozřejmě časem uvidíte, ale Diablo 3 se samozřejmě ukázalo velmi rychle jako hra, která je zaměřená docela jako tvrdě na pohyb té vaší postavy. Já už si teď nepamatuju, ve který to je. Myslím si, že to je náhodně, některý skripty. No, mě tady na začátku bude hodně pomáhat ten fakt toho, že mám ten paragon k dispozici, takže... To jenom, abyste se nedivili, ale myslím si, že se v tom moc... skutečně jako moc neliší od toho, jaký ten zážitek byl původně i bez těch paragon levelů, protože jak jsem říkal, já jsem použil ty paragon levely z větší části hlavně na nějakou utility, na pohyb, na sbírání věcí a tak dál. OK, tak tohle bylo rychlý. No, další věc, identifikace jen tak za běhu. Leorikovu korunu jsem našel. OK, tak to je docela vtipný, no. OK. Zajímavé. Takže... Co jsem chtěl říct? No, ztratil jsem trošičku myšlenku. Že ten první průchod... Že ten průchod není až tak rozdílný od toho, jak to bylo. Vlastně jako vedlejší předmět, vedlejší úkoly, které, jak říkám, pro mě nejsou nějak výraznou výzvou. No a taky jste viděli, že hnedka takhle z kraje padl legendární předmět. To si myslím, že není úplně běžný postup, ale samozřejmě se tomu nebráním. Ta šance tam vždycky je. Spousta těch unikátů je hodně uspůsobená tomu, v jaký lokaci se nacházíte. Takže tím, že já jdu směrem k Leorikovi a jsem v kryptách, tak to samozřejmě sebou nese zvýšenou šanci, že mi vypadne právě ta Leorikova koruna. Což je ale zase potom trošičku taková jako zvláštní náhoda vzhledem k tomu, že by to mělo být jako unikátní předmět, který by měl vypadnout až z toho Leorika, ale tak uvidíš. Vedlejší úkol splněn, no, nějaký tady bordel z toho vypadá, dobře. Jo, a zase nemusíte moc tady koukat právě po těch jednotlivých očarováních těch předmětů, ale prostě jenom berete to, co vám nabízí víc zelených číslíček. A nemusíte vlastně v zásadě moc řešit, co to je za předmět, takže... Je to trošku škoda. Co je jako dobrý určitě, ale bylo by asi divný, kdyby to tam nebylo, tak je změna vizuálu vzhledem k tomu, jaký předměty sbíráte a jaký si nasazujete na sebe. Protože vidíte, že každý vlastně item, který sbírám a který si nasadím, tak má vliv na to, jak ta postava vypadá. A opravdu každý z těch předmětů, až na pár drobných výjimek, tak skutečně jsou viditelný na té vaší postavě, což je samozřejmě fajn přídavek, protože v Diablo 2 to taky bylo, ale řekněme do velmi omezený míry. A v Diablo 1 se o tom v podstatě mluvit nedalo, protože tam to byla jenom otázka nějakého základního vizuálu. To znamená, že jste měli nějaký lehkej, těžkej, střední armor, něco takového. Tak tady to není bohužel. A pak jste měli vlastně nějaký druh zbraně a tak dál.
Ale neměnilo to v zásadě nic na tom, jak ta vaše postava přesně vypadala. Protože třeba co se týče armoru, tak když jste našli jinou helmu, tak byť byla sebelepší, tak celý ten vizuál záležel jenom na druhu armoru, který nosíte na tělo. Takže to byla trošičku škoda, kdežto třeba tady opravdu nejenom, že záleží na tom, jaký druh armoru máte na sobě, ale i to vlastně, jakou máte helmu, tak se odráží na tom vizuálu, co opravdu jako nosíte na hlavě. V Diablo 2 to tak je víceméně na půl, protože tam vlastně funguje dost podobný princip, že ty jednotlivý itemy mají nějakou svoji třídu, nějaký svůj druh, to znamená, že nějaký druh helmy, nějaký druh čapky, nějak vypadá koruna a tak dál. A už pak moc nezáleží, jaký přesně z těch itemů vy vlastně si nasadíte, protože mají všechny mají stejný vizuál, řekněme. Ale už to nezáleží jenom na tom armoru, který máte na těle, což je dobře. Takže jako drobná změna oproti Diablu 2, ale určitě to změna, která přišla vhod, takže skvělý. A jak jsem říkal, určitě by bylo divný, kdyby Diablo 3 neobsahovalo nějakou takovouhle vychytávku změnu, protože ten vizuální posun tam jasně bejt musel. A tak critical, že ready cooldown, nevím, dobře, třeba. A cleave se nám otevřelo, explode, ok. Je to taky všechno jako samo vypovídající anglicky self-explanatory, že to, co prostě najdete, tak funguje jako jednoduše. Tak našel jsem správnou kopku, výjimečně. Dobrý den. Ne, tohle není butcher, vidíte. Samozřejmě pamatuju si dobu, když jsem to hrál poprvé, tak opravdu to ve mně vyvolávalo trošičku strach. Měl jsem tam nějakou citovou odezvu, řekněme, a dokázalo to vytvořit trošičku pocit nějakého nebezpečí, ale po nějaký době, po prvních, já nevím, 10 hodinách, možná po prvních 10 hodinách jsem tak nějak zjistil, že vlastně není moc čeho se bát v Diablo 3. A pak už je to jenom o tom, jaký máte itemy a jestli ty věci stíháte uklikat. Pokud ne, tak samozřejmě máte trošku problém, ale whatever. Minimálně na ty první 2-3 obtížnosti skutečně jako v tomhletom není moc velký problém. Tak, šup. No, otevřel se mi Town Portal díky tomuto. A hra mi říká, abych ho použil, tak ho použiju. Vidíte, že všechno se to odvíjí takovým tutoriálním směrem. Je to přímočarý, hra vám hnedka řekne, co máte dělat. Tak. Našel jsem korunu. On korunu vezme, rozmátí na kusy. Ne, spraví. Samozřejmě ji spraví, tak aby se dala použít. Tak, byla znovu ukována. Tak, a Leoric, Kain nám řekl, že máme toho Leorica najít a máme ho zabít. Tak, whatever, tohle na to kašlem. Tak, zrušíme tady všechno, jo, třeba. Tohle zrušit ani nejde, takže se toho zbavíme. Tak, jinak co se týče obchodníků, taky se to změnilo hodně z začátku
nebyla taková nabídka, řekněme, možností a taky jste si museli vlastně zvyšovat level těch obchodníků. Samozřejmě je to ale account bounded, to znamená, že vy když s těma postavama ostatníma postupně ty vendory, ty obchodníky vylepšíte, tak už pak nemusíte s novou postavou. Takže tady to vidíte, Blacksmith rank 12, to znamená, že má maximální úroveň. A já nemusím tu jeho úroveň už zvyšovat tak, aby měl nabídku věcí. Tady vidíte, že pak vlastně jste šli tady od spoda směrem nahoru a vylepšovali jste ty možnosti, jaký zbraně a jaký armory vám může vykovat. A k tomu jste potřebovali právě ty předměty, ty suroviny na to kraftění. Takže že to samozřejmě byla novinka. Ale nebyla to zase až taková novinka obecně v akčních RPG hrách, jak už jsem říkal několikrát a budu to zase opakovat. Je to hlavně o tom RPG MMORPG feelingu, kdy kdo jste prostě hráli v té době, ať už WoWko, Lineage nebo prostě nějaký podobný jako akční RPGčka MMO stylu, tak jste nejenom že znali to ovládání, tady číselný, že jo, ten bar, ale zároveň jste vlastně znali ty principy toho kraftění a tak dál. A spousta těch věcí byla hodně zjednodušená, takže to kraftění nebylo až tak složitý jako třeba v jiných hrách. Tak ten goblin, Thresher goblin. Ale tentokrát už mám obouruční lepší zbraň, takže pro mě není tak těžký ho zabít. Jinak tady pro mě asi není nic moc zajímavého a můžeme pokračovat. Já se budu snažit nebejt úplně tak poctivý, protože Diablo 3 právě už nešlo tou cestou jako Diablo 2 a 1, kdy vás motivovali ty hry k tomu, abyste vlastně jako vyzobávali ty mapy, abyste opravdu skutečně nacházeli všechny ty lokace na té mapě, protože jste potřebovali ty zkušenosti. Tady vlastně ten level nemá vliv na to, jak moc jsou ty nepřátelé proti vám těžcí. Možná drobnej posun tam je, ale rozhodně to nemá tak velký vliv, jako to mělo právě v Diablo 1 a 2. To znamená, že vy můžete být téměř na libovolném levelu, ale když máte dostatečně silný itemy, tak je vám to jedno. Takže tady nebyla ta motivace moc tak jako velká, abyste tu mapu prohledávali. Hlavně teda kvůli zkušenostem. Což v těch předchozích hrách jste museli dělat, protože ta hra byla schválně vlastně naprogramovaná tak, aby vás nepřímo donutila k tomu, abyste ten level měli vyšší. Protože když jste ho vyšší neměli, tak jste pak měli s těma monstrama docela zásadní problém kvůli jejich úrovni. Takže tady tím, že prostě ta úroveň, ten rozdíl v těch úrovních je smazaný mezi váma, tak pak vlastně ani necítíte to nebezpečí, který plyne z toho, že byste byli o 1-2 levely níž nebo něco podobného. Takže to je právě si myslím trošičku škoda, protože kdyby ta hra nějakým způsobem dokázala zanechat tenhle ten pocit náhlosti toho, že byste měli mít vyšší level, to kdyby ta hra zanechala, tak si myslím, že by to bylo v pohodě. Že pak by hráči vlastně moc nebrblali a nekoukali na to, že vlastně během toho přesunu na další úroveň vlastně jako neděláte nic. Jo, nějaký progres, stavění buildů, vylepšování schopností a tak podobně, to zkrátka jako by odpadlo, což si myslím, že je škoda. Tak teleporter. Zas na druhou stranu, všechno tohle, co jsem tady teďka říkal, MMO feeling, to, že tady máte vysvětlivky ke všemu, že tady máte tutoriální styl a tak dál, tak to ale na druhou stranu musíte brát i z trošičku jiného úhlu pohledu, a to je z pohledu úplného začátečníka. Myslím si, že v tomhle tom zas na druhou stranu Diablo 3 hodně exceluje a je vlastně přístupný. Dobře,
a je přístupný vlastně s úplným začátečníkům do RPG her nebo akčních RPG her. Takže zase na druhou stranu nemůžeme Diablo 3 úplně jako zavrhnout kvůli tomu, že prostě není dostatečně vyzývavý na prvním stupni, řekněme, špatně na první obtížnosti, ale musíme vzít v úvahu to, že ten cíl Blizzardu Diablo 3 bylo to udělat hru opravdu pro masu, pro širokou masu hráčů, a to sebou neslo samozřejmě tu změnu té obtížnosti tak, aby zkrátka Diablo 3 natáhlo co nejvíc hráčů. Takže pokud to rodiče dovolí mladšímu publiku, mladším hráčům, tak samozřejmě lze hru doporučit i mnohem mladšímu hernímu publiku. Takže to si myslím, že třeba Diablo 1 nemyslím si, že to úplně zvládá, ale je zase pravda, že ta naše generace, která hrála Diablo 1 jako první, když nám třeba bylo nějakých 10 let, tak my v té době jsme byli zvyklí na trošičku jiný styl, a ten styl herní a kvalitativně ta hráčská inteligence, řekněme, šla dost rapidně dolů, ač to třeba neradi lidi slyší. Tak ta hráčská inteligence obecně, inteligence mladšího hráčstva a publika, tak šla dolů, takže i kvůli tomu se změnil styl her a to, jakým způsobem dneska hry fungují, jak fungují nápovědy v těch hrách, jak fungují questy a další věci, takže to se zásadním způsobem změnilo od těch dob a je to trochu škoda, no, protože Diablo 1, pokud jste byli trochu chytrý a přizpůsobiví, tak bylo přístupný i mladším hráčům, jenom jste prostě museli trošičku vědět, co děláte, a museli jste se často některých věcí dovtípit, což je samozřejmě fajn přístup. Dneska už všichni spolíhají na to, že máte ke všemu úplně brutální množství nápověd a dalších jako věcí, takže úplně jako nejsem příznivce tohoto způsobu, ale jak říkám, chápu rozhodně to, že Diablo 3 v tom základu na tu první z všech obtížností tak opravdu je hodně přístupný všem. Takže i úplný začátečník se vlastně může ty akční RPGčka na tomhle tom naučit. A pak buď se přesune Diablo 3 na větší obtížnost. A nebo zkrátka přejde pak i třeba k jiným hrám. Nutně neznamená, že je to špatně. Spíš mi tady chybí možná nějaký upozornění nebo hnedka na začátku vlastně nějaká větší volba, jak to říct, přemýšlím. Snadnější volba pro toho zkušenějšího hráče, aby si vzal tu větší obtížnost. Takže to by bylo jako lepší, kdyby vlastně ta hra vás motivovala hnedka na začátku k tomu, abyste si vzali vyšší obtížnost, aby vám potom řekla, hele, když to nezvládáš, tak si máš možnost dát jako nižší úroveň, jo, ale tady ta hra jde trošičku opačným způsobem, že vám řekne, hele, vem si tuhle, to je jasný, že musíš, ale vlastně realita je potom vlastně spíš opačná, že vy byste si měli vzít vyšší obtížnost a až potom jako přejít případně níž, pokud byste to nezvládali, což čemuž ale moc nevěřím. My orbit is holding. Do you see that enemy over there? You
Tak, tady vidíte právě už ten princip, o kterém jsem mluvil, že jde především o to zabíjení obrovského množství monster. Tady vidíte ten masakr, o kterém jsem mluvil, proč vás ta hra vlastně nutí zabíjet ty hordy nepřátel, protože když pak vlastně z celý té hordy máte 1,5 násobek zkušeností, tak je to secakra znám. A to právě mluvím o tom množství celkovým, protože ten masakr funguje tak, že vy dostanete ten 1,5 násobek, vy dostanete právě dodatečně až po zabití těch nepřátel, takže takhle se na první pohled zdá, že moc třeba zkušeností nezískáte, jenže vtip je v tom, že vy ten 1,5 násobek těch zkušeností dostanete až potom posléze, až vyprší ta frenzina, v tomhle případě je to dvojnásobek dokonce, jo. Takže jak jsem říkal, maličko je to taková jako škoda, že to hra dělá zrovna takhle. Já teď přemýšlím, jestli chci frenzy, asi nepůjdu frenzy. Rent ani ne. Zatím to nechám tak, jak to je. No, jinak zase, stejný princip jako u Diabla 4, který si to vzalo, myslím si, že za svý, tak jsou tyhle ty náhodné události a náhodné eventy, které vy tady taky máte. Že sem tam je to procedurálně generovaný, takže vy prostě máte možnost narazit na tyhle ty náhodné události, které vždycky sebou nesou v úzovkách nějaký puzzle, takže vy musíte něco sebrat, někde něco aktivovat, někde něco vyřešit a podobně. Pak máte možnost vlastně dostat se k nějaký odměně. Stejně jako vlastně v Diablo 4 jsou ty náhodné události, akorát tam je to, bych řekl, ještě do značné míry upravený, že tam není moc co jako nad čím přemýšlet. Kde tady jako aspoň jako vidíte, že to je z něčeho jako složený, to znamená, že musíte někde zatáhnout za nějakou páku, musíte tady aktivovat, já nevím, nějaký stojany a podobné věci a až pak teprve jde o to náhodnou v úvozovkách událost, kdežto v tom Diablo 4 tam zkrátka jenom přiběhnete k tomu a ono se to aktivuje, vy pak zabijete nějaký nepřátelé, který tam jsou, tím to pro vás hasne, že to není, že to sebou zkrátka nenese žádnou další potřebu vyřešit to jako puzzle, řekněme. Žádný puzzle tam v tom prostě není a nehledejte, bohužel. Tady vidíte prostě už teďka to ohromné množství nepřátel, který tady člověk zabíjí. Rozhodně zase fajn oproti třeba Barbara, oproti Diablu 2, tak určitě velký posun a myslím si, že minimálně z mýho úhlu pohledu příjemný posun bylo právě to, že i Barbar má konečně možnost nějakých plošných útoků. Takže to není tolik 1v1, jako to bylo dřív. Ano, v Diablo 2 máte možnost třeba používat Whirlwind, to je pravda, ale nějak v rámci jako globálu těch možností v Diablo 2 točit jako plošně moc ten barbar fakt nemá. A je to škoda, protože je to hodně znát, že ten barbar potom hodně jakoby zaostává, co se týče rychlosti zabíjení monster a čištění map, takže tohle určitě posun oproti Diablo 2. A zase Diablo 4 se trošičku vrátilo zpátky a bohužel teda se to hráčům úplně moc nelíbí, takže se nakonec i v tom vývojářském deníčku, teda před vydáním Diabla 4, teďka před nedávnem, vývojáři svěřili, že se rozhodli udělat nějaký změny tak, aby i Barbar měl možnost útočit plošně. Co to bude ve výsledku znamenat, zatím nevíme.
ale vypadá to, že vývojáři prostě vymysleli nějaký systém, aby některé ty skilly toho Barbara měly plošný efekt. No. Vidíme, jak moc to bude fungovat. No, skutečně vidíte, že nemusím vůbec řešit to, jaký mám level. Zkrátka tady zabijím všechno na potkání a je mi to tak nějak jako boost, co tady nacházím. To samý, co se nepřátel jako týče. Neřešíte moc tu mechaniku její. To jsme si moc nepomohli. Už jsem kouknul teda na mapu, ale už je asi jedno. No, teďka jsem jako fakt, jo, tamhle asi nahoru. No někdy, musím říct, že někdy svěžnější vlastně mechanický pohyb je vlastně dobrý. Nemůžu zase říct, že vždycky Diablo 3 v tom svém přístupu k tomu boji bylo vyřešený špatně. Pro nějaký casual hraní, když by to bylo trošičku temnější, trošičku jinak pojatý, tak si myslím, že Diablo 3 by bylo opravdu jako velkou stálicí. Tady jde zkrátka jenom o to, že prakticky, že jo, ve světě existuje spousta jiných akčních RPGček, které jdou jinou cestou a ve výsledku i zajímavější cestou, takže i třeba takové hry, jako je Grim Dawn, si myslím, že jsou nakonec lepší než Diablo 3, protože nabízí jakoby lepší hratelnost. Nechci říct úplně hratelnost, ale spíš větší množství způsobů, jak tu hru hrát, že Grim Dawn si můžete užít i casual hraním, ale zároveň Grim Dawn nabízí tu možnost hrát to hodně jako hardcore. To stejný si myslím Path of Exile do určitý míry. Zmetek. Jo, a zkrátka ty hry prostě nabízí v té hratelnosti maličko víc. A Diablo 3 to je v podstatě jenom tou cestou té akce. Jenom vlastně co nejrychlejšího zabíjení obrovského množství nepřátel, ale nepřidává vlastně jakože další vrstvu hratelnosti. To je to, co jsem hledal. Jako vrstvu hratelnosti, že Grim Dawn skutečně může být dobře kompetitivní, může být dostatečně casual, má dostatečně dlouhý příběh a tak dál. Další určitě věc, která se nedá úplně opomenout, tak je možnost módu, že Grim Dawn je úplně skvěle módovatelný, takže díky těm módům si můžete užít spoustu dalšího obsahu navíc. Ne každý to samozřejmě vyhledává, já neříkám, že Grim Dawn je perfektní hra ve všech ohledech, rozhodně ne, ale určitě nabízí mnohem víc zajímavého obsahu než Diablo 3. Ale prostě Diablo 3 je taková jako klasika, no. Která se prostě nedá jen tak vynechat. A jak vidíte sami z toho gameplaye, je to velmi dobře přístupný, velmi dobře hratelný. I dneska velmi dobře ovladatelný. Já určitě nemůžu říct, že bych si tu hru teďka neužíval. Určitě je to docela jako zábavný průchod. A pro mě osobně je to v tuhletu chvíli
vlastně fajn, že do té hry můžu takhle jako zásadně jako mluvit, můžu se věnovat tomu, co říkám a jak to říkám, protože nemusím tolik pozornosti věnovat tomu, co se děje na obrazovce, takže z tohohle toho úhledu pohledu vlastně Diablo 3 jako v pořádku, a je vlastně otázka i po těch letech, jestli třeba i to nebyl nějaký cíl vývojářů. May death bring peace from your madness, Leoric. Traitors! Even in death, the armies of Condorus will still obey their king. Even if you will not. Tak, tady jste viděli Leoricovu smrt. Tady byl takhle v uvozovkách. Z uvozovkách byl vlastně odsouzený svýma vlastníma. Nicméně to neznamená, že by byl jeho konec, protože právě o co hůř, tak kvůli tomu se Leoric vrátil právě jako nemrtvý. Už v Diablu 1. Rozhodně ne úplně příjemný. Hold, v tomto úhlu pohledu byli obyvatelé Tristramu velmi, velmi krátkozrací. Že měli odhalit vlastně to, jak Leoric je pro Tristram výsledku nebezpečný, ale zase na druhou stranu nemůžeme je vinit, Leoric byl opravdu jejich král a snažili se ho opravdu následovat, ale až později se zjistilo, co se vlastně díky Lazarovi stalo. Smolík. Ve výsledku můžeme vinit jenom jednu jedinou postavu v Diablu a to je samozřejmě samotný Diablo, takže ten má vlastně veškerou tu korupci na starost. Tady se úplně skvěle sbírali zkušenosti, protože když jste měli hodně rychlou postavu a rozbíjeli jste tyhle ty urny, já vám to ukážu, musíme si to ukázat, když takhle v rychlém sledu zapne, to je škoda. Když v rychlém sledu takhle zabijete nebo zničíte nějaký předměty, urny, tak tím získáváte zkušenosti, jak když přeskočíte nějaký rekord, tak teďka víte 10, 12, 13, 14 a tak dál, bych to stihnul možná, tak máte potom takový v uvozovkách jakoby částečný achievementy za tu destruction. A z toho vy získáváte i zkušenosti, takže docela vtipný bylo, že jste původně v Diablo 3 měli tu možnost získat levely a zkušenosti už jenom tím, že takhle rozbíjíte předměty. Což je zase neúplně věrný nějakému lóru a rozhodně z toho cítíte ten feel toho MMO. Poslední záchvěv rezistence krále Leorica. A jdem si pro něj. Tady pro nás není nic tak velkou výzvou. Tak a jdeme na něj. Tady vidíte urny to samý, jo? Takže tady hnedka na začátku jste měli spoustu možností, jak si zvýšit level vlastně pasivně jenom tím, že rozbíjíte předměty, což bylo dost úsměvný. No a tady samotný Leoric sedící na trůnu, myslím si, že velký posun od Diabla 1. V Diablo 2 tam jsou jenom narážky na Leorica, tam nic konkrétního, myslím si, jestli pamatuju dobře, nic asi není. Protože tam jde o to, že vlastně vy jste jakoby novej Tristram a jste úplně hozený bokem a do starého Tristramu se dostanete v rámci jenom jednoho úkolu zachránit Kaina. Takže až vlastně tady v Diablu 3 to byla taková obrovská nostalgie, kdy jsme nasadili tomu Leoricovi takhle korunu zpátky na hlavu a oživili jsme ho, takže zase ten první pocit z toho byl velmi dobrý, že Leoric zase konečně vypadá jako Leoric a konečně jako je jako co k světu. Jsme jeho nebezpečnost od té doby hodně klesla, teda musím říct.
stejně po vzoru dalších MMO her, MMO akčních RPG her, tak má několik fází. Takže zase to jde vlastně stejným vzorem a není to úplně ten pocit správný, řekněme pocit, který hráči z toho souboje se Skeleton Kingem chtěli mít. Další škoda je samozřejmě to, že to je Skeleton King, není to Leoric. Všichni očekávali, že se prostě bude jmenovat svým vlastním jménem Leoric, ale viděli jste nad jeho jménem, že se tam objevilo jenom Skeleton King, což si myslím, že není úplně pravda. No. A tady jste teda naposledy zamávali králi Leoricovi. Tak. No, docela vtipný je, že vypadla znova jeho koruna. Takže tady vidíte teďka, že jsem během jednoho průchodu hnedka z kraje byl schopný najít obě dvě. Co je tady zase ten MMO feel a není úplně vhodný, si myslím, tak je přesně to, že vy můžete najít dva unikátní, v uvozovkách legendární předměty, které jsou vlastně identický, ale to jejich očarování je udělaný vzhledem k vaší úrovni, takže já jsem našel další Leoricovu korunu, ale protože mám lepší level, tak už teďka vidím, že tahle koruna je prostě lepší v tom srovnání. OK. Tak tohle dáme teda i jemu, ať tady něco má na sobě. Čekaj, to bych si možná mohl nasadit i já, ne? Konec konců. Další srovnání třeba předmětů, jo, že vlastně jako blbě se srovnávají itemy, když je najdete. Naštěstí to je teda řešený aspoň teda trochu slušně dalšíma jako hotkeys, takže aspoň jako něco. Ne, dobře. No, mohli jste vlastně takhle vybavit, že jo, vybavit úplně vlastně jako naplno i toho svého žoldáka, což byl velký posun zase oproti Diablu 2. No, to je asi všechno, co mu tak nějak můžu rád, že jo. Tak, whatever. Kráter, tady vidíme spodek kráteru. Takže jsme konečně došli závěru toho, co se tady stalo a... It was you that fell from the sky? You are the source of all this destruction. And yet I sense no evil about you. I remember falling. Then who are you? Why are you here? I am not your enemy. I think. Yes, I believe I have come with a warning. The darkness is coming. I don't remember. I will take you to see Deckard Cain. He knows much. Tak, tenhle ten cizinec byl důvodem pádu komety, on byl ta kometa a nic moc si nepamatuje, jenom že přichází s varováním, ale tím, že si toho moc nepamatuje, tak je teďka na nás zavést ho za Kainem, aby si vzpomněl. I have journeyed far to find that the fallen star was only a man. Who is he? And why has he come? He remembers nothing. Perhaps Cain can tell us what the stranger cannot. Tak, stejný narrativ, teď jste to slyšeli i ode mě samotné, od postavy samotné. Co nám řekne Deckard? No man could survive such a thing. Who are you? What are you? A warrior, I think. I came bearing grave news, but I cannot remember.
Your message might be all that can save us from impending doom. Tak, zase jako je zvláštní, řekněme zvláštní narrativ, kdy ten Deckard prostě s tímhletím s cizincem spolu takhle hovoří, ale všechno je to hodně minimalistický, neřekne vám to vlastně moc, ty filmečky byly do jistý míry takový nic neříkající, já nemyslím tím jako vysloveně špatný, jenom říkám, že ten narrativ té hry není úplně tak dobře zvládnutelný, protože buď byste chtěli větší úseky, a nebo naopak byste chtěli nějakou jako lepší komunikaci přímo mezi těma postavama a možnost třeba s nima nějaký komunikace po vzoru starých RPG her, ať už to byl Icewind Dale, Baldur's Gate a ostatních RPGček. Tohle jde tak jako svojí cestou a nemyslím si, že to je úplně tak vhodnou cestou, řekněme. Všechno z tohohle toho vlastně cítíte, že jsou to takový ty scénaristický berličky a všechno je to takový jako velký klišé. Tím, že to probíhá ještě, že to je nadabovaný a klobouk dolů pořád ještě jako po těch letech, kdy vlastně všechny ty postavy jsou plně namluvený, nadabovaný. Všechno to působí jako na první pohled velmi dobře, ale když potom se tomu jako věnujete tomu ten prostor a čas, tak zjistíte, že to ve výsledku není zas až tak kvalitně napsaný příběh. A drtivá většina toho obsahu a drtivá většina toho příběhu, který je tady takhle nastíněný, tak je vlastně jako velmi klišé. A není až tak dobře jako zvládnutý, není až tak dobře napsaný. Tak a teď vrátíme se zpátky a budeme postupně pokračovat. A no a ten cizinec teda měl určitou vizi nějakého meče, ten příběh nás zavádí teda sem za kozlíkama, což zase není nějaký velký překvapení. A co člověk musí vždycky brát nějak v úvahu a kde se musí vždycky vzdát hold těm vývojářům a těm scénáristům, tak je to, že se aspoň v Diablu 3 snažili z toho Diabla 2 vlastně jakoby znovu představit některý ty monstra, to znamená, ať už jsou to nějaký devilkyni, ať už jsou to tady ti kozlové, který s tím mají ten svůj specifický hlas, zvuk, tak tohle určitě je prostě fajn jako novinka, no ne novinka, ale tak fajn věc, tím, že to pokračování prostě se opravdu takhle jednoznačně na první pohled tváří jako pokračování se všem všude. Což v jiných hrách, pokud to nějaké pokračování má, tak samozřejmě neexistuje a za tohle to může Diablo 3 vděčit právě Diablo 1 a Diablo 2. Já myslím si, že Diablo 3 by zdaleka nebylo tak úspěšný, kdyby neexistovalo Diablo 1 a 2, protože Diablo 3 už jenom během toho svého marketingu před vydáním sázelo na ten odkaz o obou předchozích her a některé ty věci ve hře Diablo 3 jsou tím odkazem, takovým tím pomrknutím po hráčích, který měli tu čest hrát Diablo 1 a 2, takže to je určitě fajn. Bohužel zase na druhou stranu je ale potřeba říct, že některé ty věci pak působí vlastně jenom jako citový vydírání a je to opravdu jenom takový pomrknutí nucený, řekněme, který slouží jenom jako jako nosič toho obsahu a bez toho Diabla 1 2 by vlastně ani nebyla možnost, aby ten obsah byl potom dobře přijatý hráčem. Takže zase říkám, kdyby nebylo Diabla 1 2, tak ty věci vlastně by ani pro hráče pak třeba nebyly tak zajímavý, což si myslím, že
Že je škoda, jo, tak musíme jinam. Znovu říkám, nemyslím si, rozhodně si nemyslím, že to je špatně, jenom prostě ten přístup je takovej, že v určitých věcech působí Diablo 3 levně, úplně levně ne, jako nemyslím tím levně z hlediska peněz, ale levně z hlediska nápadu. Protože scenárista a ředitel vývoje by měli přijít s něčím, co musí, nebo co by mělo fungovat samo o sobě. A v tomhletom právě zase můžeme Diablo 3 srovnat klidně i úplně v pohodě s tím zmíněným Grim Dawnem, který vlastně nemá nějaký svoje příběhový pozadí dalších dvou her, ale úplně v pohodě funguje do dneška samostatně, takže není třeba spolíhat na nějakou takzvanou legacy, nějaký odkaz jiných her, tak aby jsme si užili Grim Dawn. Takže tady záleží opravdu hodně na tom, z jakého úhlu pohledu to berete. Pokud na to koukáte jako na samostatnou hru, tak právě dojdete do toho závěru, že ten samotný příběh Diabla 3 vlastně ve výsledku není zas až tak dobře napsaný, až tak dobře odvyprávěný, ale pokud to berete vlastně jako součást té tehdejší době trilogie, tak samozřejmě to do jisté míry funguje, protože jako proč ne? A tady teda asi nic. Asi tady se něco změní. A jo, tohle budu chtít. 20, takhle. Co bychom si tu ještě vzali? Leap Armor Limited Time, anebo slovené místo. Takhle. Revenge, Release, Heals. To je až později. Některé ty skilly se zdály ze začátku strašně nepoužitelný, třeba právě jako je Revenge, ale potom z pozdější fází hry a zvyšující se obtížností Revenge opravdu bylo nepostradatelný, protože vás healovalo. A to je vlastně řekněme trošičku ten problém, který jsme měli jako hráči s tím otevíráním z těch skillů jako postupným, protože bylo jasně vidět, že vzhledem k té úrovni se prostě jako vývojáři opravdu jako snažili nalákat ty hráče až do toho endgame. A díky tomu jste vlastně měli možnost i poznat, že ty první levely, ty první obtížnosti jsou skutečně určený jenom jako nějaký jako nosič toho obsahu a není to jako nic, co byste si měli jako užít jenom při jednom průchodu. Nejlepší srovnání je právě to Diablo 1 a 2, kdy abyste si hru plnohodnotně užili a měli z ní plnohodnotný zážitek, tak jak Diablo 1, tak Diablo 2 v podstatě stačilo dohrát jenom jedno. Diablo 3 bohužel tím, že opravdu už nabízelo nějaký ten MMO zážitek, tak bylo hodně znát v tom, že vás nutila ta hra jakoby hrát to po druhý, po třetí na vyšší obtížnosti. Ale v tu chvíli přišel ten problém vlastně s tím, jestli se si ten obsah užili nebo ne. Respektive jakým způsobem je odvyprávěný ten příběh. Takže kdežto Diablo 1 a 2 vlastně tím příběhem je hodně zajímavý, tak Diablo 3 vás moc jako ve výsledku nezaujme. A po tom prvním průchodu už moc nemáte možnost, nebo ne možnost, ale nemáte chuť znovu objevovat ten příběh. Takže vy prostě jenom hrajete vlastně jenom z toho důvodu, že hrajete a že vás baví zabíjení monster. Ale už to nehrajete pro ten příběh, což je velká škoda, protože vlastně ti vývojáři vás do tohohle toho způsobu hraní hodně nutí. A to si myslím, že prostě není správný rozhodnutí. Mě tady teda trvalo hrozně dlouho, než jsem našel teda jeskyni.
se omlouvám, snažil jsem se to trošičku jako zakecat, získat tím čas, než tady objevím ten Scavenger's Den, o kterém byla řeč. Tak, kozlíci. Jo, tady z toho krásně vidíte právě, jak moc skutečně udělali ty vývojáři z Barbara opravdu jako velkou mlátičku nablízko, která zabíjí velké množství monster. Což oproti jako jiným Diablo hrám, tak je na míle daleko, protože prostě tady toho děláte mnohem víc. A ten Barbar v Diablo 3 je skutečně jako srovnatelný s těma ostatníma postavama, což je opravdu jako unikátní, si myslím. Do jisté míry ten první průchod, nebo první řekněme dva na ten normál a potom ještě jednou, tak tyhle ty první průchody vlastně jsou dobrý hlavně z toho jako pocitu té síly. Tyjo, to nebylo tady. Je to Scavenger's Den, aha, potřebuju najít Kazraden. Jo, takže vlastně tady vidím, že to je jakoby lineární, že to je všechno předurčený, předdefinovaný, tak máte dostatečný pocit z toho progresu. Máte dostatečný pocit z toho, že opravdu něco děláte. Potom později už to není úplně tak silný a opravdu už je to jenom za účelem masivního vraždění. Což je takový to jako nepříjemný, já to moc nemám rád, ale takový to jako vytváření obsahu pro obsah. Že vlastně jako ta hra obsahuje něco jenom za účelem toho, aby to něco obsahovalo a aby to navýšilo množství času, který tam musíte strávit. Což prostě není jako vhodný řešení. Ale vidíte to dneska ve spoustě hrách, spousta mechanik je schválně udělaná tak, abyste museli backtrackovat spoustu věcí, abyste se museli na nějaký lokace vracet, abyste museli některé situace řešit jakoby dodatečnýma mechanikama, i když je to naprosto jako nelogický. Ale je to dělaný jenom za účelem toho, aby to nabobtnalo uměle ten obsah, což na jednu stranu není jako špatně, ale musí to být do jisté míry zábavný pro toho hráče. Takže jo, Magda. Tady právě při tom prvním průchodu, když jsou ty věci takhle předdefinované, tak to úplně nevadí, když je to takhle udělaný. Ale právě potíž potom nastává v době, kdy začínáte tu hru vlastně na vyšší obtížnosti znova a znova, protože ta hra už potom jakoby neobsahuje tolik zajímavého obsahu pro vás. Tak, našli jsme teda meč. Bránila ho tady Magda, dost tajemná postava. Aspoň na nějakou chvíli teda. Tak, templář má 15. úroveň, takže pararadada, stun. A můžeme jít do města. Vidíte, že to docela dobře odsejpá, pokud vás ani ve výsledku nezajímá nějak ten příběh, můžete to všechno přeskákat. Sound like those dark cult. Very good, Leah. Tak, kultisti. I have no memory of this coven, but I sense a far. Tak, splněno. První část máme.
but her world... That makes me think of the drowned temple near the festering woods. I remember you telling me about it, Uncle. Exactly, Leia. But Teia, your knowledge could be invaluable. The Nephilim were ancient humans. Tak, a další taková ta scenaristická perlička, o kterých jsem mluvil. Je to dělání obsahu pro obsah, což není právě úplně to, co by mě by se líbilo. Je to právě takový to umělý prodlužování úkolů, jo? Kdy vy najdete část, v tomhletom případě našli jsme část meče, vrátíme ho zpátky a teď jako najednou si tady Kain vzpomene, a to je něco, co jsem ti říkal, že bylo v bažinách, a druhá postava, jo, tam jsme mluvili o nějakém meči, to bude určitě ono, tam je část, tam budeme muset jít. A je to přesně takovýto RPG klišé, který vás jde jako část příběhu za příběhem, a to je to vždycky jako tam ta postava povídala, že tam ta našla něco, že to patří někomu jinému a ten tvrdil něco dalšího a vy musíte takhle jako řetězit vlastně, nebo ten příběh řetězí takhle v úvozovkách náhodné věci, náhodné postavy, které ale pro ten příběh ve výsledku nejsou nějak důležitý a nijak zajímavý. A to je ten problém, který já s tím mám, protože vlastně ten příběh jako takovej potom během toho průchodu nenabízí pro vás nic zajímavého a je to škoda, protože vy pak vlastně jdete jenom za tím konečným cílem toho vašeho putování a moc vás jako nezajímá, co se děje během toho příběhu. Jo, takže teďka vlastně jako nacházení nějakých částí meče, vůbec to vlastně ve výsledku není zajímavý, což je hrozná škoda. Jak už jsem říkal, tady by vývojáři asi buď měli jako opustit tenhle ten model, hlavně především teda u toho MMO stylu, a to se právě trošku bojím směrem k tomu Diablo 4. A takže buď by to mělo být jako víc single, to znamená právě stylem Diablo 1, 2, anebo teda naopak přitlačit víc právě tím MMO stylem a opravdu v tom světě na té mapě představit víc mechanik a víc vedlejších aktivit, který by vás motivovali k tomu, abyste plnili vedlejší úkol, který by do značné míry nějakou dobu byly klišé, ale zároveň byste sem tam narazili na něco, co vás může jako zaujmout, může to být zajímavý, ale něco, co vás ve výsledku celou dobu jako nenutí to plnit. Kdežto tady vlastně je to udělané tak, že máte příběhovou linku a během ní vyplníte nějaký vedlejší úkoly, který pro vás ale v zásadě vůbec nejsou zajímavý a vůbec vás nemusí trápit. Takže to je takový řešení, neřešení a myslím si, že je to právě jenom výsledek toho, že se chtěli vývojáři zavděčit úplně všem. Což si myslím, že prostě není dobře. Není to správný řešení. Já chápu, že to možná zní, že tady nad Diablem 3 pořád jako nějak láteřím a tvrdím, že to je jako špatná hra, ale není to tak. Pořád je to hra zajímavá, dobře hratelná, nemyslím si, že to je špatně. Tak, stůn. Jasně. Don't enemies, ne, multiple shots, special attack, začal, fire multiple bolts. Nevím. Cooldown 8 sekund, cooldown 20 sekund. To je lepší tohle. I ten systém teda těch mercenaries tady je právě lepší, než byl v Diablo 2, takže to je taky jako velký posun a to je taky něco, co se mi teda na Diablu určitě líbilo. Diablo 3 jsem měl dodat. A každý z nich byl vlastně do určitý míry dost unikátní oproti tomu. A hlavně nejenom unikátní, ale do jisté míry je jako důležitý.
Že vlastně v Diablo 2 to bylo trošičku blbý v tom, že málo který z těch mercenaries byl opravdu dobrý. A drtivá většina hráčů se pak omezovala vlastně jenom na toho mercenaryho s tou aurou z druhého aktu na Nightmare třeba. Když to tady opravdu jako vzhledem k tomu, jakou máte postavu a jaký máte herní styl, tak skutečně jako může pro vás být dobrý kterýkoliv z nich, který bude dostupný v týdze. Takže to si myslím, že je velmi příjemná změna oproti Diablu 1 2. V jednice samozřejmě jste neměli možnost vůbec, takže tam ani není moc řeč o něčem takovým, ale samozřejmě v Diablu 2 už ty možnosti byly, ale ty možnosti jako nějaký optimalizace toho, k čemu využíváte toho žoldáka, tak to právě jako nebylo. Takže velká změna k lepšímu. Tak, tady se přiznám, že už si nepamatuju, kde přesně to bylo. Jeden beacon byl dole, někde v té jeskyni nějaký, a jeden beacon byl tady nahoře, já už fakt nevím teďka. Tak tady je ta jedna. To máme na konci, na podstavci. Přituhovat samozřejmě, jak přibývá množství šampionů a unikátních monster, tak samozřejmě klesá ta naše efektivita proti ním, řekněme. To je asi nic zajímavého pro nás. Je tady jeden, to bychom měli, a teďka kde je ten druhý orb, to já už si fakt nepamatuju, nevím, jestli tady byl nějaký ještě, jestli byla ještě jedna ta jeskyně. Já mám pocit, že byla ještě jedna ta jeskyně. Jo, byla, protože tam se dalo jít vlastně jakoby v úzovkách ještě o jedno jako patro níž. Víte, že to není to jako zatím moc o nějakých mechanikách. Samozřejmě je pro vás trošičku výhodnější, když si dobře stoupnete, nebo když použijete správnou kombinaci těch schopností i v tuhle chvíli, ale zas až o tolik se ten průchod nezrychlí, takže jako. Druhá jeskyně. No určitě Diablo 3 vás opravdu jako o dost méně motivuje k tomu, abyste čistili celou mapu, celou tu lokaci. Stejný pocit já jsem měl právě z té bety Diabla 4, kdy to ani není tolik o tom, že chcete zabít úplně všechno, pokud tomu nejste nějak donucený příběhově. Ale jde hlavně o to jako vybrat si ty správný nepřátelé a zabít jenom ty, kteří jsou pro ten progres, který jsou jenom jako nejdůležitější. Což si prostě myslím, že zase není úplně takovej styl, který jsme od Diabla čekali. No,
necítíte z toho to hrdinství. A tady zabít 40 monster na potkání. Co říct, no. Směšné. Sprint. To asi si radši nechám ten leap. Sprint není špatný, ale leap je prostě lepší, protože leap vás dostane do jiných, do víc lokací. Jo, tohle chceme taky. My jsme házali tady dodatečné věci a... Tohle možná ve výsledku bude lepší. Na začátku to nemá moc velký smysl řešit. Snažím se taky, nejenom teda, že tady u toho takhle povídám, jo, ale zároveň se snažím teda i trošičku jako zrychlit to tempo, vzhledem k tomu, že to prostě natáčím a nemá, jak jsem říkal, smysl být tady v rámci toho jednoho aktu o nějaký 2 hodiny díl, když by vám to stejně nic výrazného nenabídlo. Tenhle ten průchod je hlavně o tom, abych vám ukázal, že to Diablo 3 je dostatečně dobře hratelný i dneska. Vypadá dobře, hraje se stejně dobře, je vyladěný, takže nemáte problémy ani se stabilitou serveru, nemáte problémy ani s vizuální kvalitou. Takže pokud samozřejmě máte rádi akční RPGčka, tak rozhodně můžu teďka Diablo 3 jenom doporučit, protože prostě jak vidíte sami, vypadá dobře, hraje se dobře, je to poměrně jednoduchý přístupný titul, který si můžete užít, i když jste poměrně jako začátečníci. Tak pojďte. Bratr Karel, Larel a Muek. Tak Kája je docela vtipný. No, vidíte, že tady pro mě nepředstavují žádný nebezpečí, mohl jsem si dovolit to i vytankovat. V pohodě úplně. Tak a druhá část meče měla být tady, ale co se to děje? And who is this you bring with you? Adria's daughter? She has power within her. No matter. Your mother will soon share your place with the world. The shard is mine. Fill this temple with her blood. Jo, vidíte, kolik těch orbů nakonec i padá, jako jo, je to obrovské množství. Could my mother be alive after all these years? She is full of lies. Do not believe her. Magda tady měla ty svý kultisty, no a tady máme teda úlomek meče. Teda vezmu takhle obou ruče, tě nějaká sranda. Tak, vrátíme se do města, máme zase další část. Část splněnou. Tak, co nám povíš, cizinče? I remember a glow streaking towards a fishing village. That must be Wortham. Ah, brilliant, dear Leah. Have the ferryman take you there. No, další scénaristická berlička. Ne dobře vyřešená úplně. Hozená na vás jen tak jakože whatever. Jo, že vlastně vy přijdete, dáte mu něco, co mám dělat dál? Já si tak matně pamatuju záblesk vesnice, rybářský vesnice. O, to musí být tato určitě, jedna z těch mnoha desítek, které někde na pobřeží asi jsou. Jo, to musí být určitě tato, jo, vydej se tam a budeš vědět víc. Jo, je to... Nevím, no. Já opravdu jako považuji příběh Diabla 3 za
dost ohledech hodně odbitej. Takže se omlouvám, pokud vám vadí tohleto moje láteření nad tím příběhem. Protože si zkrátka myslím, že se to dalo asi vyřešit maličko jako zajímavějším způsobem. Ne úplně bez kliše, to samozřejmě nejde nikdy v RPG hrách. To si budem, ale rozhodně to šlo vyřešit trošičku. Co se týče lore, tak trošku věrněji, řekněme zajímavěji, ale tak co člověk nadělá. Fools, you cannot keep the sword from me. This is bad. My servants will burn this town to ashes. Tak samozřejmě, když už tu hru takhle člověk má, zná a máte ji trošičku v ruce, tak samozřejmě víte, v jakém pořadí, jaký skilly použít, aby to bylo zajímavý, čehož já jsem teďka využil, takže jsem tady zakástil ty správný skilly ve správném pořadí. Damn, tady to není, ona nás zradila. Tak, bylo to jenom odlákání pozornosti od Kaina. Takže co se dozvíme v Kainovo domečku? It's your choice, Cain. Either use your Haradric arts to repair the sword, or your dear Leah dies a horrible death. All this pain, this destruction. What is the sword to you? To me, nothing. To my master, Belial, everything. Your rage is overwhelming, girl. You win this round, but if the sword cannot be mine, I'll claim the one it's bound to. In the end, the blade shall be mine. Uncle, you can't die. Nothing can stop that now. But there is one last thing I must do. The sword must be made whole. Just as I suspected, the sword is of the high heavens. The stranger is an angel. Heed the journal. The truth lies within. Uncle Deckard! Tak to epický moment. Samozřejmě pro hráče neznalý lore a nehrající Diablo 1 a 2, tak celkem běžný standardní RPG zážitek, nicméně pro nás, kteří jsme Diablo 1 a hráli stovky, tisíce hodin, tak pro nás tenhle ten zážitek byl opravdu silným momentem, protože Kain tady v tom případě zemřel, jeho smrt, ale nebyla úplně nadarmo, protože jako jeho posledním vlastně aktem v jeho životě bylo složení toho meče, který, jak se ukázalo, tak je nebeský meč, čímž teda se dozvídáme o tom, že ten neznámý člověk, který spadl z nebe do Tristramské katedrály, jakožto kometa, tak je nakonec andělem, který mu patří tenhle ten meč. Nicméně teda nám nebyl uzmut meč, ale byl nám uzmut nakonec samotný anděl, který ho teďka musíme najít a samozřejmě budeme oplakávat Kainovu smrt. Žádný Stay a While and Listen už se nedočkáme, takže smolík. Ale zachránila nás Lia se svýma tajnýma schopnostma. Uvidíme, co ještě dokáže. Magda and her master Belial.
journal speaks of an angel falling from the heavens as the shadow rises from the abyss. Angel or man, we must return. When my power erupted, I saw into my... I am ready. Tak, nicméně, zase, příběhová brdlička, ale v tomhle případě myslím si, že velmi dobře napsaná, že Magda tím, že teda toho anděla ukradla, tak ale zároveň při tom procesu, kdy zabila teda Kaina, tak nám prozradila, že jejím mistrem je Belial. Belial je jeden z nižších démonů, takže už víme, že se příběh bude točit kolem nižších a vyšších démonů, což je fajn. A to, jakým způsobem to bylo odhalené, je právě něco, co je dobře napsaného, protože to není na první pohled vidět, na první pohled znatelný. A vlastně se to ten divák, potažmo teda hráč v tomhle případě, tak se to dozvídá vlastně tak trochu mimo děk, že vám to musí dojít, musí vám to docvaknout. Aha, Belial, ten je asi jako docela důležitý. Samozřejmě problém je trošičku ten, že asi většina hráčů v této době, pokud první hra byla Diablo 3 pro vás, tak jste asi nevěděli, kdo je Belial, takže to je trošku problém, ale jakožto znalec, řekněme, nebo člověk znalej toho lore, tak samozřejmě já už jsem v té době věděl, kdo Belial je, a pro mě to právě bylo fajn odhalení a zároveň to bylo spojené s tím silným momentem toho, že Kain zemřel. Takže tohle to byl velmi dobře napsaný moment a to, jak vás to potom poslalo dál v tom příběhu, je přesně něco, co dává smysl, protože Liah přišla o svého strýčka, během toho je odhalený, že za všechno může teda ta čarodějka s Belialem a vy teda se vydáváte za ní a potažmo pak tušíte už trošičku dopředu, že pak půjde o toho démona samotného, takže to je něco, co je dobře napsaný scénaristicky a dobře vás to posouvá v tom příběhu, takže to má svůj váhu a svůj význam, což se mi líbí. Tak. Vracíme se teda zpátky do toho Worthamu a jdeme tady směrem dělej. Jo, vidíte, že vlastně takhle ten průchod na první dobrou není vlastně moc o té hratelnosti a o těch předmětech, o kterých já už jsem tady mluvil, ale je právě o tom příběhu, takže pokud nejste velký nadšenec do příběhů a do vyprávění těch příběhů, tak si myslím, že byste asi tady měli v tom prvním průchodu trošičku problém se hrou. Myslím si, že to je ten důvod, proč to nakonec nedopadlo úplně dobře ze začátku s Diablem 3. Tak tohle je docela štěstí, že jsme ho tady našli. Ten obchodník tady teda není vždycky. To je jenom trocha kliky, samozřejmě nic, co bychom si tady asi pořídili. Asi tady třeba pořídím teda aspoň třeba tohle. A to je asi tak všechno. Dostali jsme od něj teda i vedlejší úkol. Nevím teďka, jestli je to někde nějak spojený u sebe, nepamatuju si teďka přesně, kde to je, ty lokace. Ale uvidíme, tady to asi nemá moc velký vliv, ale... asi to nemá žádný další část příběhovou. Jo, už i tady vidíte, že prostě ta hra se snaží na vás házet víc a víc monster najednou, což... na jednu stranu to chápete jako hráči, ale na druhou stranu je to někdy až trochu otravný, že vlastně to není váš cílený pohyb, váš jako záměr naběhnout někam, kde je hodně nepřátel, ale že z toho vidíte, že jste do té situace nucený a že vlastně hra do vás, jako po vás háže nepřátelé. Takže vy tady prostě nejste ten aktivní článek, který by běžel za tím obsahem, ale jste ten, který je do těch situací pasivně hozený, tak abyste se s těma situacema museli nějakým způsobem vypořádat.
Takhle je na vás vytvářený tlak směrem k tomu, abyste nacházeli lepší a lepší itemy, ale ne, aby vás to motivovalo k tomu, abyste ty lepší předměty a lepší lokace nacházeli sami. Takže to je ta věc, která, jak jsem říkal, trošičku hráčům vlastně ve výsledku vadí. Protože Diablo 1 a 2 byl dost opačný případ, že vlastně pokud jste byli dostatečně znalí toho prostředí, map a třeba těch monster, tak jste do značné míry se tomu obsahu, to znamená těm soubojům s monstrama, tak jste se vlastně mohli vyhnout. A v tom pak tomhletom potom vlastně pak přicházelo na řadu nějaká ta selekce toho obsahu, který chcete pokořit. Kdežto tady vlastně v Diablo 3 to bylo poprvé, kdy vy vlastně nemusíte moc dělat a ta hra na vás háže hordy a hordy nepřátel, aniž byste jako aktivně chtěli. Ale zase říkám, je to otázka potom vkusu, takže když tenhle ten způsob hraní máte rádi, tak zase na druhou stranu asi to jako člověk přivítá, no. Protože vlastně čím víc monster zabijete, tím větší odměnu získáte, tím logicky čím víc hra na vás hodí nepřátel, tak tím víc jste vlastně spokojený, což je dost jako paradox, ale vlastně je to dobře, že vy potom, že těch mechanik je tady dost, založených na tom, že potřebujete zabít co nejvíc nepřátel a kvůli tomu vlastně to jako přijmete to, že ta hra na vás prostě háže nějaký hordy nepřátel, protože bez toho byste těch mechanik a těch odměn a dalších věcí prostě nevyužili a nedosáhli. Jo. Jedna bába povídala. Nemá absolutně sebemenší šanci samozřejmě. Tak šup, osvobodíme. Thank you. Can we please leave this horrible place? No, jenže tady máte potom. Tohle to byl třeba konkrétní příklad toho té scenaristické berličky, o které jsem mluvil, která prostě není úplně dobře napsaná. Ta hra je prostě přímočará, je koridorová, postaví před vás na konci nějaký rádoby úkol, který vlastně ale pro vás nic moc neznamená a není ve výsledku moc zajímavý. Takže to je pak ten problém, který já jako hráč Diabla s tím prostě mám, že je to obsah, který pro mě zkrátka není až nějak zvlášť zajímavý. A je to myslím si škoda, no. Tak, tady asi už nic. Zatím nemá ani armor, chudák. Tak, prstínek ho můžeme klidně dát. No. Jako je fajn, že můžete vybavovat i toho žoldáka, přece jenom aspoň k něčemu to tady je. Tak, aktivováno máme, OK. No, takže už jsem to říkal několikrát, prostě obsah pro obsah. Naštěstí je to aspoň takovouhle formou, že jsou to jako nějaký v uvozovkách vedlejší úkoly, na který jako narážíte
tom běžném průchodu. Což zas na druhou stranu je fajn, že to není úplně jako brutální MMO styl, že byste potkali úplně jako na random nějakou postavu, která by vám řekla životně důležitá chvíle pro tebe a pro mě, najdi 20 houbiček a přines mi je, protože je potřebuju pro tenhle ten velmi důležitý úkol a velmi důležitý recept, díky kterému zachráním svoji manželku a blablabla. Něco podobného, chápete, co tím myslím, a v tomhletom aspoň směru teda Diablo 3 naštěstí se drží nějakýho běžného jako RPG základu, kdy vás nenutí jako dělat tyhle ty jako klišojní úkoly z běžných MMO her, kdy musíte zabít jen tak čirou náhodou 20 těchto monster, jenom pro ten případ, že prostě musíte zabít. Takže je dobrý, že aspoň teda v tomhletom ohledu Diablo 3 skutečně jako je rozumný. No. Tak určitě. In the eastern kingdom of Khajistan, I heard... I share my fate with you. Z toho chlapec neudělal. Tak, něco novýho, tady weapon throw, máme tady v té Ferenci, máme tady v tom Cleave něco dokonce. Možná už bych si to i mohl vzít tu frenzi. Takhle tady už pro nás nic není. Tak. Frenzi hlavně sobouruční zbraní je docela dobrá, protože přece jenom s tou obouruční zbraní jako sekáte fakt hrozně pomalu. A když pak takhle útočíte navíc těch nepřátel s tou frenzy, tak už je to využitelné. Sama o sobě ta frenzy do té doby není moc dobře použitelná kvůli tomu, že útočíte jenom na jedno monstrum, ale když máte potom to dodatečné očarování, které já jsem teďka sebral, tak vlastně ta frenzy vlastně za sebe odhazuje nějaký další projektily, takže se toho dá vlastně využít. Tyjo, teď nevím, jestli ve Watch Tower. Já už si to nepamatuju, tady ve Watch Tower tuším, že něco bylo. Že jste tady museli jako něco museli sebrat, ale já už tyjo vůbec nevím co. Rychlej proces. Samozřejmě i v Diablo 3 existují drahokamy, které potom vkládáte do předmětů. No, jenom pokud jste se doteďka divili. Tak. Hodně. No, tak tady ne, dobře. Tam je šrajna nahoře, jsem si bohužel nevšim. Nešel jsem se tam podívat do té místnosti. Nevadí. Tady nic. No,
Musím říct, že ani co se týče hudby vlastně, tak Diablo 3 nenabízí nic nějak převratného. Je to vlastně dost jako generická. Dost generická jako hudba. Což jako není úplně špatně samozřejmě. Jenom to zas na druhou stranu není nic, co by si člověk vysloveně pamatoval, protože co si budem, když si vzpomenete na Diablo 1, tak ikonickou hudbu z Diablo 1 si prostě budu pamatovat do konce života, takže je otázka do jaký míry v tomhletom pohledu to jako Diablo 3 zvládá plnit tu nastavenou laťku, řekněme, Diablo 1 i Diablo 2. V Diablo 2 některé části toho soundtracku jsou taky stejně tak dobrý, takže určitě v tomhletom ohledu oba z těch dílů si myslím, že jsou o chloupek lepší. Tak, teď se přiznám, že nevím, jestli jsem tam měl něco sebrat nebo ne, mám pocit právě, že tam jako něco šlo sebrat, ale nic jsem tam zásadního nenašel, takže jako pár zkušeností aspoň. Teď mě asi Khazra stav bude někde. Tady ještě ne, nebo jo? Určitě. No, ale vidíte, že to ještě nejde. A jo, já už vím, tady byla. Tady někde na mapě je karavana. Jo, já už ji vidím. A teď mě tak napadá, o tom jsem ještě vlastně nemluvil. Jakým způsobem fungují ty skilly a jejich damage. U těch skillů právě není vidět nějaký číselný vyjádření toho, jaký mají třeba damage. Je to kvůli tomu, že ten damage je počítaný vždycky od té hlavní zbraně, kterou vy používáte. Takže je to zase takový trošičku takový jako zjednodušení těch mechanik, které ve hře jsou, a zase ochloupeček vlastně menší možnost, jak stavět ten build tý postavy, co se týče postavy samotný. Nemyslím tím itemů, ale myslím tím právě těch schopností, protože Diablo 1 a 2, hlavně teda samozřejmě dvě, potažmo pak i jiný RPG hry, jsou postavený na tom, že vaše postava samotná má nějaký dovednosti a schopnosti, a vy tím, že získáváte úrovně, tak profilujete tu postavu nějakým směrem, který potom doplňuje ta itemizace, a díky těm předmětům vy jste potom schopný vlastně ještě navýšit efektivitu těch vašich schopností a dovedností právě. Jenže bohužel tady v Diablo 3 je to vlastně naopak. Že vy vlastně nacházíte předměty jenom kvůli tomu, abyste vůbec něco mohli dělat. Protože ta vaše postava jako taková v podstatě vůbec nic neumí. Nemá téměř žádnou dovednost, samozřejmě máte ty schopnosti, ale myslím tím, co se týče buildu nějakýho, který by pak doplňovali ty itemy, tak to tady právě vůbec nefunguje a je to postavený vlastně úplně naopak. To znamená, že podle toho, jaký vy najdete předměty, tak byste se pak teoreticky měli rozhodnout pro ten build, který postavíte, respektive sadu schopností, který vy pak použijete pro ty jednotlivé předměty, což si myslím, že prostě není úplně nejlepší řešení, protože pokud nemáte úplný štěstí na legendární předměty, tak to samo sebou nese ten problém v tom, že ten build zkrátka nefunguje tak, jak byste potřebovali,
A tady přichází potom na řadu ty sezóny, které tohle to mění a vlastně vás jako nutí ta sezóna k tomu, abyste použili nějakou sadu předmětů, nějaký ten build. Takže to si myslím, že pak není úplně jako vhodný způsob, jak vás motivovat k tomu, abyste některé ty předměty sbírali. You almost make theft unnecessary. New skill, Earthquake. Vynikající, nevím, jestli to k něčemu bude, ale... No, takže ta hra vlastně ve skutečnosti... OK, to asi nevyužiju. Ale ta hra vlastně ve skutečnosti začíná až v podstatě... Někde tady kolem toho 20. levelu, kdy se vám otevře téměř celý seznam těch schopností, které ta postava má k dispozici. Takže až teprve v tuhletu chvíli vy vlastně máte k dispozici tu sadu schopností, ze kterých se potom nakonec rozhodujete, kterou z nich použijete pro tu vaši postavu, pro to vaše hraní. Takže by se vlastně dalo těch prvních 20 levelů a víc než polovina vlastně toho aktu, tak by se dala vlastně označit za tutoriál, což je teda dost zvláštní, ale dost neobvyklý. Není to určitě neobvyklý v rámci ostatních RPGček, to už jsem říkal, že asi jako to není nic, co by vás překvapilo, ale prostě pro to srovnání Diablo 1, 2, 3, tak bohužel v tomhle tom ohledu pak vychází jako vítěz pořád to Diablo 2. Čímž nechci říkat, že by Diablo 1 bylo špatný. Ne, to vůbec ne. Naopak, Diablo 1 je pořád skvělý. Ale tam už jde spíš jenom o tom množství obsahu, že Diablo 1 skutečně, jste jako měli možnost vidět, že Diablo 1 zase není až tak jako velkou rozsáhlou hrou. To už to jako Diablo 2 jako mnohonásobně předčí, takže tam je jako jasný, která z těch dvou her je ve výsledku lepší. Ale to množství obsahu tady v případě Diabla 3 rozhodně nevítězí právě nad tím Diablem 2, takže... Aspoň ne teda u mě. Všechno, co já tady říkám, tak samozřejmě berte trošičku s rezervou, protože nic není dogma a nutně neříkám, že Diablo 2 nebo Diablo 3 je nejlepší hra na světě. V mých očích je prostě Diablo 3 trochu horší hrou, než je Diablo 2. Ale tím samozřejmě celou dobu neříkám, že je Diablo 3 špatnou hrou, takže... Rozumím naprosto tomu, že někdo má prostě Diablo 3 mnohem radši a bude o Diablo 3 tvrdit, že je mnohem lepší hrou, než kdy Diablo 2 mohlo být. Což určitě v některých ohledech asi pravda je, ale tam už člověk potom musí brát v úvahu třeba i ten fakt toho, že... musí brát v ohledu potom ten fakt toho, že prostě Diablo 3 je mnohem novější hra než Diablo 2, takže jo, i to přichází na řadu. Tak uvidíme, co je to za legendárku. Heart of Iron. Thorny. No, Thorny nejsou špatný, no. Jako lepší než nic. A tady náš žoldák konečně taky získal nějaký předmět na tělíčko. Vidíte, že poměrně značná část toho obsahu prvního aktu se opravdu točí kolem Leorika. Vidíte, že vlastně
Byli jsme v kryptě, teďka jsme v sídle Leorikově, takže pořád jako vlastně ten obsah se točí kolem toho Leorika, což je zajímavý. A myslím si, že aspoň teda pro mě a pro spoustu mých kamarádů v té době, tak to bylo velmi velmi jako příjemný, velmi vlastně jako příjemný osvěžení, nebo ne osvěžení, ale trochu nečekaný krok od vývojářů, protože my jsme nějak jako čekali, že vlastně Diablo 3 bude v trtí většině úplně nový a nebude se vracet příběhově k těm reálím, který byly v Diablo 1 a 2. Takže tady zas na druhou stranu musím jako smeknout, že to je nakonec vlastně jako dobře vymyšlený. Tak, tady si vezmeme co? Shouts, to asi úplně ne. To bych teoreticky mohl. Že bychom si vzali Whirlwind konečně. Vezmu Whirlwind, ať je nějaká legrace. No, vidíte, že taky ten první akt je poměrně dlouhý oproti Diablo 1 a 2. Pokud vám to nějakým zásadním způsobem vadí, budu naprosto chápat, když si dáte Diablo 3 společně se mnou na dvakrát, na třikrát, protože zkrátka toho obsahu je trošku moc, ale stejně jako v ostatních Diablo hrách, tak se budu snažit právě natočit to schválně takhle po jednom aktu vždycky, abyste sami viděli to srovnání, kolik toho obsahu tam v tom aktu je, to je jedna věc. Dobře. Abyste viděli, kolik toho obsahu je, to je jedna věc, a druhá věc, jak dlouho vám ten obsah vlastně trvá odehrát. Protože i to hraje nějakou svoji roli při rozhodování, jestli si tu hru zahrajete a kolik času do ní investujete, protože jak už jsem říkal, to Diablo není primárně o příběhu. Jakožto třeba Diablo 1 2 si myslím, že je mnohem víc o příběhu. Diablo 3 tolik o příběhu není, ale chápu, když si tu hru bude chtít někdo zkusit právě jenom z toho důvodu, že chtějí zkusit prostě si odehrát Diablo 3. A pak je samozřejmě otázka pro ty hráče, jestli ta investice jim za to jakoby stojí. Takže není to rozhodně jako zanedbatelný. To, kolik ta hra v každém aktu obsahuje věcí, je rozhodně jedním z faktorů při výběru. Kor teď, jako po těch letech, kdy za tu cenu vy opravdu jako uvažujete, jestli to skutečně jako má cenu, jestli to vlastně jako má cenu kupovat. Ale tam už opravdu hodně záleží na tom, jestli hru budete pořizovat na základě toho, že si ji chcete jenom zkusit solo v single playeru, anebo jestli ji budete pořizovat i s ohledem na to, že si ji budete chtít třeba zahrát s kamarádama. Protože Diablo můžete hrát na konzoli, můžete ho hrát na Nintendo Switch, takže tenhle ten průchod vlastně jako není jenom pro vás, který máte případně Diablo 3 na PCčku, ale samozřejmě může do jistý míry působit jako takovej trošičku návod pro majitele Switche, jestli by nebylo zajímavý pořídit si Diablo 3 na Nintendo Switch. Takže já jsem si Diablo 3 svýho času na Nintendo Switch odehrál. Myslím si, že to bylo velmi dobře udělaný. Uměl bych si představit ještě trošičku lepší zpracování, co se týče
nějaký stability, řekněme, a určitých úhlů pohledu, protože ta kamera někdy nebyla úplně dobrá, ale to spíš bylo asi způsobený tím, že jak je ta hra jakoby převedená z toho z té PC verze do toho Nintendo Switch. Tam si myslím, že to nebyla jako vina vysloveně těch tvůrců na tom Nintendo. Asi s tím jako nedokázali udělat nic moc lepšího a hra prostě byla tak, jak byla. No. Já už teďka nevím, jestli tady ještě vyleze nějaký ten unikát nebo ne. Se můžeme spavit o těch hloupostí, ale já měl pocit, že tady vždycky vylez nějaký. Možná to bylo na vyšší obtížnosti, ale měl jsem pocit, že tady vylez vždycky nějaký unikát, ale třeba jsem si spavil. Tak a přes Leorikovu teda panství se dostáváme do hor. Prostě když máte potom slušnou zbraň, solidní build, co se týče těch schopností, tak opravdu vidíte, že ten průchod a to vraždění potom nabývá dost jako jiných rychlostí než ostatní hry. Myslím tím Diablo hry samozřejmě. Tak to víme. Jo, zase, maličko škoda je, že prostě tady hra vám představí nějaký vedlejší úkol, ale vlastně mě osobně moc nezajímá vlastně co mi tady ta duše teďka na začátku, jakýsi královny, tak co mi vlastně ve výsledku řekla, protože prostě běžím, neřeším. Tady musíme se dostat kudy má. Tady si vždycky jenom pamatuju ten konec. Vím, že tady člověk sbírá ty duše, ale potom si pamatuju až ten konec, kdy tam vyvoláte toho strážce těch cel. Vrchního bachaře, takzvaného. A už si nepamatuju vlastně co, proč. Vůbec nevím. Fakt vůbec netuším. Tady je štěstí, že můžete využít toho stejného triku jako v Diablo 2, že když máte leap, tak můžete skákat vlastně skrz mříže. I proto jsem si radši vzal ten leap právě, protože kdybych si vzal ten sprint, tak tím neproběhnete. Což je trochu škoda. Jasně, tak určitě. Očividně ne, vždycky to funguje. Přemýšlím, jestli ta frenzy má takový význam teďka pro mě. Ale má no, ten single damage, když to budu potřebovat, tak jako je dobrý. Já samozřejmě plošný útok mám v rámci jako nutnosti a potřeby právě v tom Whirlwindu a v ostatních schopnostech. Takže určitě a single damage potom proti těm bossům, těmhletěm. Proč ne? No tak pojď, Warden, stejně budeš velmi rychle mít za sebou svůj životní příběh. I can't pick up anything else.
No, zaplať pán. Tak vidíte, že když najdete nějakou slušnou zbraň a používáte ty schopnosti, které vám tady teda hra jakoby ve výsledku vynutí, tak jste vlastně úplně v pohodě. Tady já se zbavím jenom tohohle. Ukážeme si tady krátkej lore. My lord, the prisoner is ready, as you requested. Thank you, Lazarus. Your loyalty is invaluable in the midst of all these traitors. And you, my dear, my own wife and queen, conspiring against our kingdom. My love, I swear, I have never betrayed you. Lies, until the very end. Tak tady jste viděli pohnutý příběh královny, že král Leoric vlastně nakonec nechal ctít svoji vlastní manželku a vykonavatelem byl právě jako arcibiskup Lazarus. My samozřejmě už moc dobře víme z minulosti, že to byl on sám, Lazarus, který vštípil postupně tu myšlenku Leoricovi, že ho všichni zrazovali a podobný jako nesmysly. A Lazarus vlastně, nebo Leoric vlastně tímhletím způsobem zešílel a zbavil se své vlastní rodiny, přičemž jeho syna potom posednul Diablo. Takže jako tady v těchto střípcích opravdu je Diablo skvělý. Trojka, že vám opravdu jako dává ten, kdo z vás si pamatuje ten lore, že to příběhový pozadí Diablo 1 a 2, tak právě v tomhletom je skvělý, že Diablo opravdu 3 nabízí to příběhový pozadí využívající právě Diablo 1 a 2, což je super věc. Za mě jako skvělá jako skvělý pomrknutí právě po hráčích, který mají tu zkušenost. Trošku škoda, že to nedělali teda v tom Diablo 3 ještě víc. Ještě by se mi to líbilo víc, kdyby to bylo, ale to samozřejmě neznamená, že by to bylo nějak špatně. Tak já se jenom vrátím zpátky do města, abych se zbavil těch předmětů, protože tady mám skutečně jako z haldu bordelu. Nechám si asi obouruční zbraň, pak stejně použiju tuhle Magic Two-Handed Sword, který má, ale to je level 50, to je strašně moc, to já asi se toho zbavím. Ale přemýšlím, že bych jako nechal tenhle ten shield. Ne, budem to hrát obouruč, ať je nějaká sranda. Tak, zbavit se tady itemů. Nevím, netuším. Přiznám se, že vůbec netuším, proč nejde salvageovat některý předměty, jako je třeba tenhle. Se přiznám, že fakt vůbec nevím. Tenhle ten chápu, že asi tím, že je na vysokém levelu, tak to nejde. Ale nechápu, proč nejdou zničit jakoby všechny. Takže vy ho pak ve výsledku můžete jenom prodat. Ale OK, no. No a tím, že mám teda odemčeno, tak můžu simulovat to, jako bych měl nějaký jeho slušný level, že si teoreticky můžu vyrobit třeba tady nějakou jednoruční sekiru, dvouruční sekiru a tak podobně. Ale zkusili bychom něco two-handed mighty weapon třeba. To jsou věci, které jsou specifické jenom pro toho barba. Není tady nic, dobře, tak obouruční meč třeba. 19. 23. level. My máme 21, takže já můžu udělat třeba tady Executioner Sword. Jste viděli, jak ten crafting taky vlastně funguje. Tak a můžu si ho rovnou nasadit. Z armoru mi tady nechybí nic, mám všechno rare, takže nemám teďka úplně nutnost jako potřebu tady teďka vyrábět nějaký další rare věci, jenom byste se nedivili. Můžeme jít dál. Sami vidíte z této mapy, že se samozřejmě blížíme tomu závěru, ta mapa už je zaplněná.
Mapa jako je fajn, ale jestli je to takhle udělaný, nebo by to mělo být, anebo by to mělo být ve výsledku jako v Diablo 2, jenom seznamově, asi to vyjde na stejno. Ta mapa není až tak dobře zpracovaná, hlavně tak zajímavě zpracovaná, abych jako řekl, že ty jo, takhle je to hezky udělaný. Ani ve výsledku moc ne. Ale to už spíš jako tady jdu po opravdu jako drobnostech. Kdy ten základ jsme si řekli a myslím si, že ukázali, takže tady to asi není už nic, co by vás teďka překvapilo. Jak jsem říkal, ten průchod teďka už je plynulej, mám docela slušný předměty. Mám vlastně všechny ty schopnosti, které v základu budu potřebovat pro ten průchod. Samozřejmě teďka už půjde o ty předměty, které najdu, že pak některý upraví ty schopnosti, které používám aktivně. Ale už jste minimálně za těch, já nevím, 2 hodiny nebo jak dlouho tady teďka, možná už je díl, se možná omlouvám. Ale díky tomu vlastně tak jste teoreticky asi už teďka získali nějakou konkrétní představu, jak bude probíhat i ten zbytek. Nicméně nutný je říct potom i to, že na těch dalších obtížnostech, na těch hodně vyšších řekněme, tak potom už je ta hra hodně rychlá. Tak. Koho pak to tu máme? Welcome, fresh meat. Tohle nesmělo chybět. Já jako myslím si, že tenhle začátek jako byl snovej v podstatě. A strašně se mi to líbilo. Protože ten start Diablo 3 byl v tomhletom opravdu úplně perfektní. Samozřejmě po těch letech na nejnižší obtížnost už jste teďka v tuhle chvíli viděli, že Butcher není rozhodně nějakou velkou výzvou. Ale zase je to skvělý pomrknutí po hráčích, který hráli Diablo 1, 2. Takže to zase ne, že ne. Tak, co jsme tady sebrali za opasek od něj? Saffron Wrap. U těch legendárek je vždycky nejdůležitější ten oranžovej text, který tam máte. To je strašně důležitý. A je to důležitý nejenom z hlediska Diabla 3 samotného, proto si to taky ukazujeme tu hru, ale tím jedním důvodem, který jsem na začátku zmiňoval, tohoto toho dnešního průchodu, tak je to, že se blížíme k vydání Diabla 4 a vidíte moc dobře na té itemizaci a na tom, jak je vizuálně zpracovaná ta itemizace, tak vidíte moc dobře, jak moc se blíží Diablo 4, tý Diablo 3. Obzvlášť v tomhletom, obzvlášť tý prezentaci těch předmětů. Takže vidíte nějaký primární schopnosti, které ve výsledku ale ztrácí dost na hodnotě a nemají moc velký smysl a význam. Ale vidíte, jak moc důležitý jsou ty sekundární vlastnosti u těch legendárek, hlavně především ten oranžový text, který vám říká, co to dělá. Next damage of your next overpower is increased by 45% maximum 20 enemies. To já tady overpower mám dokonce a používám, takže to se mi bude náramně hodit do toho buildu. Jo, a s tímhletím přichází na řadu právě to, čeho se bojíme směrem do toho Diabla 4, že ta efektivita té postavy a ten průchod bude hodně ovlivněný tím, jaký legendárky najdete. A ukázalo se to hlavně na druidovi, že bez některých těch legendárních předmětů je to do jistý míry nehratelný. Tak, tady chudák náš neznámý cizinec, kterým je andělem, to už teda jsme zjistili, tak chudák je tady teda takhle mučený. Což ale nebude trvat moc dlouho.
Kouzlo jsme zrušili. Co nám k tomu povíš? Dying, angel, take up your sword. My sword. Ber, dokud dávám. I remember now. I was an archangel of the high heavens. I was the embodiment of justice. I was. I am Tyriel. Tak, pro nás hráče samozřejmě, my jsme některé náznaky už měli z různých videí předtím, před Diablem 3, ale pro nás hráče v té době, kdy jsme hráli Diablo 3, tak tohle byl zase úplně jeden z těch skvělých momentů, protože Tyriel je samozřejmě obrovskou postavou stojící za značnou částí lore Diabla jako takovýho. A hlavně v Diablu 2 měl velmi výraznou roli, přičemž hlavně na konci samozřejmě on způsobil ve výsledku ty věci, které se teďka dějou. Takže pro nás úplně jako wow moment. A díky tomu nebeskému meči, tak se mu teďka právě vrátila paměť a pamatuje si teda proč se sem vrátil. That will drown this world. Already, Belial's shadow has fallen upon Chaldeum. I fear no demon. I will cast Belial down and spit on his corpse. We must move quickly. Let us return to Tristram and make ready. Tak, a jak řekl sám, tak za vším tím teďka stojí Asmodan s Belialem a na nás je teda nějakým způsobem je zastavit. A zase tou scénaristickou v uvozovkách berličkou nám teďka říká, kam se musíme vydat. Time grows short, my friends. Even now, Belial's influence is spreading through Chaldeum. But how will we find him? We won't have to. Magda and her coven will lead us straight to him. I'm not going anywhere until Uncle Deckard's been laid to rest. Deckard deserves that honor. Magda and Belial will pay for his death in blood. I have called for a caravan to guide us to the east. Speak to the caravan master when you are ready to go. We will see to Cain as we depart. My friend, shall we depart to Chaldeum? Tak, užijeme si ještě filmeček. Strictly forbids us from interfering with the mortal world. Yet you have done so, brazenly. All I am guilty of, Imperius, is bringing justice, while you hide, cowering behind your throne. Silence! You will now answer for your transgressions. Judge me. I am justice itself. We were meant for more than this. To protect the innocent. But if our precious laws bind you all to inaction, then I will no longer stand as your brother. Thank you.
willingly. Because humanity is the only hope for this world. I never believed all your crazy tales. The work you never finished. Tristram is safe. I travel to Caldeum, the great city of the East. It has fallen before one of the last lords of Hell, Belial. I mean to set the city free. Tak a pro dnešek to bude konec, přátelé, já se teda ještě tady jenom v rychlosti dostanu do kempu, abyste ho viděli, aby se mi tady aktivoval checkpoint. A prožili jsme teda poslední rozloučení s Kainem, který bylo velmi smutný, ale mělo svůj význam, myslím si, že opět scenaristicky a i režijně velmi dobře zvládnutý konec Kaina, protože nejenom, že to znamenalo konec Kaina na jedné straně, ale zároveň to znamenalo uvedení do příběhu i toho Tyrella, který tady hraje velkou roli, a samotný ten filmeček vlastně toho, jak se Tyrell vzdal svý andělský podstaty, tak jako velmi silný příběh a skvěle to jako doplňuje ten lore. Myslím si, takže ten konec je hodně dobře udělaný, líbí se mi a i po těch letech ty videa samotný jsou vyrenderovaný úplně parádně, ale to asi není žádný překvapení, protože v tomhletom ohledu Blizzardi vždycky uměli udělat velmi, velmi dobře odvedenou práci. Takže to byl průchod, přátelé, prvního aktu, jak vidíte, tak teďka už půjde o akt druhý, stejně jako v Diablo 2 se tady dostáváme do poušti, akorát tady to není ne Caldeum. Zapomněl jsem přátelé jméno toho města, já se fakt omlouvám, ale dostáváme se prostě do jiného města, který je ale taky v poušti, takže teďka půjde o hon na Beliala. Myslím si, že první akt, jak už jsem říkal, byl takový hodně tutoriální. A šlo hlavně o to nabrat všechny ty schopnosti, které tady máte v tom výčtu. A samozřejmě i teda první nějaká možnost ty schopnosti měnit těma runama. Což je na jednu stranu fajn, ale jak už jsem říkal, na druhou stranu je trošičku škoda, že vám to vlastně pořád neříká žádný další dodatečný možnosti, nebo neukazuje žádný dodatečný možnosti. A tím, že tady neexistují žádný synergie, nic, co bychom znali z Diabla 2, tak je to vlastně trošičku škoda a v tomhle tom je Diablo jako takový Diablo 3 hodně omezený, ale jak už jsem říkal, pořád je to velmi slušně hratelný, velmi, velmi dobře přístupný a je to svižný, takže pokud se nechcete úplně babrat v příběhu a jen tak for fun zabít pár set monster, tak určitě můžu doporučit i teď. A to je pro dnešek vše, přátelé. První akt mám teda za sebou, společně teda s vámi. Já doufám, že se vám tenhle ten průchod líbil, doufám, že z technického hlediska bylo všechno v pořádku. Pokud ne, tak se omlouvám, budu se snažit do příště to nějakým způsobem změnit. Pokud máte k tomuhle tomu nějaký připomínky, rady, tipy, triky,
nějaký další svoje zážitky z Diabla 3, tak určitě posílejte dolů do komentářů. Já si moc rád přečtu vaše nostalgické zážitky z Diabla, ať už 1, 2, 3, nebo případně potom později i 4. Takže jsem rád, že jste aktivní. Docela dost mě překvapilo, že jste pod Diablem 1 byli tak aktivní v komentářích. Za to jsem vděčný a dost mě to překvapilo. Takže ještě jednou velký díky. A nezbývá mi nic jiného, než vám popřát hezký zbytek dne, týdne, ať už koukáte kdykoliv. Budu se na vás těšit zase za pár dní s dalším pokračováním aktem druhým. A mějte se krásně, nezapomeňte někomu říct, že ho máte rádi. A brzy zase na viděnou u Diabla. Tak ahoj.